Tak jo, zdravím všechny u dnešního podcastu. Dneska to bude, řekně, o PvP a jeho stavu, s tím, že je tady místo třech hostů, mám teď čtyři hosty a vzhledem k tomu, že ani jeden nemá webku, tak to bude podcast v pravém slova smyslu. Takže vás tu všechny zdravím a dneska se tady, jak už jsem říkal, budeme bavit o PvPčku a máme tady dnes Dumeda. Takže Dumede, představ se nám, kdo seš, co děláš. Čau, já bych se chtěl prvně omluvit, že nemám webku, jelikož mám koroňáka, vypadám fakt jak hovno teďka, takže nemůžu mít webku. Ale jinak bych si ji dal, ale jako zase nechci být tady jediný s webkou, že jo. No jinak, někteří mě znají jako streamera, někteří jako raidera, healoval jsem, damageoval jsem, v PvP jsem taky dělal obojí, podle mě jsem už up freak a už se nepatřím. Na druhou stranu, hrál jsem relativně dlouho, investoval jsem do WoW víceméně půlku svého života, takže si myslím, že zase jako mám pár asi věcí, co tady můžu říct. Na druhou stranu, teďka bude korona, že jo, comeback, nejspíš Shadowlands, takže zase to pušnem pořádně. Mm-hmm. A co jsem, dělám občas, dělal jsem nějaký guidy, a to je asi všechno. OK, tak dále tu máme Blizza, takže Blizzo, já bych ještě nejdřív asi představil Blizza jako prvního slovenského hosta, kterého jsme tu kdy měli. Ale představ se nám tady sám, kdo seš, co děláš, ale někteří už tě samozřejmě znají, kdo se hlavně zajímá o PvPčko. Většina lidí má pozná jako nejúspěšnějšího PvP československého hráča. Soutěžím profesionálně, hrám většinou milý kvasy a hrám WoWku posledních přes 10 rokov, hlavně PvP. A nevím, co bych ještě také povedal. Takže jenom nejúspěšnější a v podstatě hodně skromnej, že jo? Tak. Dobře, dobře, dále tu máme Ruxe, takže Ruxi, představ se nám taky. Ano, ahoj, se jmenuji Rux. Tím, že WoWku už hraju taky nějaký pátek, zhruba od toho, tak půlky. Až do teďka s nějakýma pauzama mezi Pandama a Legionem a tak. A no, obětoval jsem taky tomu spoustu času a v Revifeu jakoby na rozdíl od Blizza ostatních normálně i pracuju. Když teď s tím Office je to takový jednodušší a no, tak, tak. Tam prostor Snovy mu asi. OK, a poslední tady máme Snovyho, takže Snovy. Přestal no, jsem taky. Co bych mohl říct, taky. Už jsem strávil pár let u té hry, že? Hraju převážně hru, že neslušujeme, ne? No, hrál jsem pár turnajů taky jak Blizzo. Dá se říct, že jak budu humble jak Blizzo, tak dá se říct, že jsem nejlepší hráč v české scéně, takže to je to, bych řekl, že? Pohoda. OK, takže v podstatě jak dlouho hrajete WoWko nebo obecně PvPčko, jste tedy zhruba tak nějak řekli. V podstatě dá se říct, že hodně dlouho. A zeptal bych se vás teda asi, jako když se tak nějak zabýváme trošku tou minulosti a tak podobně, tak bych se vás zeptal, z jakou verzi považujete obecně za takovou zlatou éru WoWka, co se týče jako PvPčka hlavně. Protože když to hrajete dlouho, tak samozřejmě asi máte nějaký svoje favority. A tak kdo se chce z toho zhostit jako první? Můžu říct to na to? A nebo je. Snovy. Co já? Počkej, ještě jednou tu otázku, já jsem byl sem. Ještě jednou, počkej. Můžete to zopakovat, tu otázku? Ne, v podstatě, že v podstatě kterou verzi považujete za takovou zlatou éru toho WoWka, jako PvP, z hlediska PvPčka? Za mě, Pandárie byla asi pro mě nejlepší, bych řekl. Poslední sezóna Pandárie rozhodně, jako co se týče PvP, byl pro mě nejvíc balanced, jakoby, overall. Víc balance než třeba předešlý expanze, protože jako já jsem třeba pandy jsem třeba já osobně nehrál, protože já tím, že já taky hraju právě WoWko třeba strašně dlouhou dobu, ale právě pandy jsem zrovna vynechal a třeba toho PvPčka jsem se tam taky moc nenahrál, ale za mě osobně je to třeba právě je to třeba Votlok a Katáč, protože jsem právě třeba asi nehrál ty pandy, takže tak. A co ty třeba, Ruxy? Jak to ty bereš jako za zlatou co bereš jako za takovou zlatou éru WoWka? No, tak ono otázka, jako jestli zlatou éru jako obecně WoWka, tak to bych asi považoval Votlk. A pro mě osobně to byl asi Cataclysm a první sezona v mobku, no. Ta hra byla taková
řekněme asi jednodušší a byla víc vybalancovaná, jak je určitě teďka. Jasný, takže zhruba taky ten, tak ty jsi říkal první sezónu mobka. No, dá se říct, jako to PvP mi přišlo jakoby z mýho hlediska pro mě bylo nejlepší, nebo nejvíc mě bavilo, ale zlatá éra, kdy jako WoW PvP šlo asi nejvíc nahoru, kdy bylo, tak je asi v tom motylku, no. Jasný. Co ty, Dumede, jak jsi na tom ty ohledně nějaký svůj nejoblíbenější éry WoWka? No, tak to má trochu jinak. TBCčko je podle mě... Já jsem začínal na TBC, ne na rozdíl od TB třeba na Vanille. Začínal jsem na TBC a prostě podle mě TBC v té hře, tu dobu jsem tu hru jak kdyby objevoval, začal jsem jak chápat nějaký základní principy té hry. Začal jsem používat bindy třeba, jo, začal jsem prostě, víc jsem tomu začal rozumět, takže TBC mě bavilo nejvíc. Na druhou stranu v té hře jsem byl bad. Na Votluku se trochu změnilo, když jsem začal hrát třeba PPčko na Defendru například, tak a později jsem šel prostě na Ofik. Tak jsem jak kdyby zjistil, že Votlk byla suverénně ta pravá prostě zlatá éra WoW, kdy hrál suverénně nejvíc lidí. Když nepočítáte začátek Kata, season číslo 9 byla podle mě úplně to nejlepší, i když jako ne úplně balanced hra, ale byla nejvíc fun. V té sezóně jsem měl přes 3000 her snad, takže mě to bavilo suverénně nejvíc. Na druhou stranu ta hra nebyla balanced. Mobko, říkal Snovi, dobře, no, mobko podle mě bylo balancet, ale začátek rozhodně ne. Začátek byla totální shit show. Huntři dávali IK Stampedem, Lock House Wave, nebo jak se jmenovala ta blbost, to dávalo za 90% hity. Blood Fear, jo, instantní Fury prostě. Fiesta, Varda Mančo. Totální Fiesta, ano. Já nevím, jak se to ruce jim holí. No, ono prostě Snovi myslel tu. Poslední sezóna byla nejvíc balance sezóna. Konec mobka byl dobrý, ale hrála se Enhanceman VAR, že? RMP, that's it, na top ratingách prostě. Vše, co myslíš, tu poslední? Kde v jaku? No, na mobku, ne, tam se tam si mohl hrát VLS, Rogue, tam si mohl hrát cokoliv, tam šlo právě, to bylo v tom dobrý. Proto to říkám, že to bylo nejlepší pro mě, nebo tak celkově si myslím, protože tam každý na high ratingu, tam bylo různý, tam bylo strašně moc komp, tam si mohl chytit třeba 8 různých komp, to je někdy, chytáš 3, to je pravda. Tam fakt tam mohli... Když se bavil s Vunim, tak on povedal, podle něho nejsilnější kombo byl Hunter Lock Shaman. A to nikdo nehrál skoro. Hunter Lock Shaman byl dobrý, Hunter Lock Shaman byl dobrý. A Windwalker Lock Shaman byl dobrý. Lock Boomkin Shaman, tam si mohl dát jít na healera, mohl se jakýkoliv healer byl dobrý, všechny healery byly dobrý, všechny klasy byly, jakoby, všechny se mohl hrát na high ratingu, tam nebyla žádná klasa, která nemohla hrát na high ratingu, jakoby vůbec. Jo, to je pravda, mně se třeba na obku líbilo prostě, jak fungoval třeba Priest, Holy Priest se hrál, tam si měl různý ty, já nevím, ty aury, měl si Justice, že jo, strnovací, hodil si Spírko, čas dostal tu Firnus, a RMP bylo podle mě fun, jo. Vodkovi třeba přišlo, já vím, že třeba Blizo, no ok, tak ty nebo Snovy jste byli podle mě rádi hodně Vodko, ale Vodko byl prostě Ashran, hrál se NH VAR, that's it, ty vole, a podle mě to byla totální nuda. Vodko měl podle mě nejhorší PvP ze všech. No Vodko nebylo balancnuté, mohl si tam, dejme tomu, tak 5-6 komp, které se většinou hrali, ale Vodko bylo prostě, v jedné věci bylo nejlepší, bylo to ten gear system, to bylo no, to byla topka prostě. Tam se to vlastně dělalo tak, že se skoupil gear a on si je potom v PPčku zvýšil, že jo? Byl to tenhle ten gear? Ne, mám pocit, že to byl tenhle ten. Tam si měl PvP power, byl tam PvP power. Potom si tam mohl tam ještě ty set bonusy, sami zdá? Jo, byl tam bol taký. Mal si tam set bonusy. Že si PvP musel. Bylo to prostě jednoznačně nejlepší gearing systém prostě v historii PvP jakože. A poslední sezóna Vodka nebyla až tak hrozná, nebylo to tak balance, jak říkal Blizzon. Fakt tam bylo to velmi old friendly a poslední sezóna byla dobrá. Ne, Vodko podle mě, Vodko byl jediný do tady, kdy jsem doslova si dal pauzu na půl roku, nebo na rok snad. To byla prostě to byla nuda naprostá, jo. Jako raidy byly dobrý, ale PvP. Sezóny bojové, bojové sezóny. Připomínám, že ta druhá byla hrozně dobrá. Leech na druhou stranu byl prostě refreshing, klasy byly zajímavý, bylo to rychlý prostě to bylo, já nesnáším prostě pomalý dampening sračky, jako je prostě BFA prostě bylo fun, já nevím, první 2-3 měsíce. Dobře, abych se, prostě... ještě než se přesuneme na to BFAčko, ještě tak, abyste si mohli pořádně zanadávat, tak ještě Blizzo, tady už tady padlo, že to je nejoblíbenější Vodko. Řekneš tomu ještě něco no, víc, jakoby? No, akože o Vodku, akože jsem najviac, by som povedal, že dominoval, ale... najviac fancoval, akože poslednú sezónu Mobka, podľa mňa to bola najviac balance sezóna v histórii Vovka.
najviac Kvas sa tam hralo k spekou, dalo sa hrať viac menej hocičo. A porol by som ale ako podľa zábavy by som povedal akože Votok bol pre mňa najlepší akože. Votok kvôli tomu Varovi hlavne, proste tam si mohol robiť rôzne veľa veci za Vara. Votok a Mobko by som povedal, posledná sezóna Mobka aspoň. To když vás prostě tady poslouchá, jak se bavíte o tom Mobku, tak mě docela mrzí, že jsem o něj přišel úplně, ale co už no, stane se prostě někdy. Víš, co je sranda, že Mobko, jak bylo Mobko, tak lidi ho neměli rádi. No to, právě, až no. Jakoby, to až jak si dívají lidi zpátky do minulosti, jak zjišťují, že ten datadisk byl dobrý, ale jak bylo Mobko, tak lidi na to šitovali hrozně. No, jestli to třeba bylo oproti potom Varlocu v Draenor, který přišlo potom, to je asi no jako... jasně, to je druhá věc. Vodko bylo fakt zklamání oproti ostatním datadiskům. Ale zase Mobko, veľa ľudí berie aj to, že prostě například začátok Mobka nebol moc dobrý. Prostě tam ty klasy byly broken, prvé tři sezóny prostě bylo hrozně veľa klas broken. Až v té 14. sezóně se to začalo balancovat a v té 15. by som povedal, že to bylo dost decent, jakože, že se berie jako z pohledu balance. Co si třeba lidi neuvědomují na Mobku, gírování altu, non-existent PvP. Ty jsi nemohl mít alta. To nešlo. Ty jsi nemohl kečapnout nikdy. Tam byl ten systém těch conquest bodů a ty jsi nemohl prostě nazbírat gear na mobku na alta. To nešlo, to bylo. Poslední sezóně ano, ne? To si mohl. Ano, jo. To si mohl boostnit v těch dvojkách. Já jsem mluvil o začátku hlavně. Jo, na začátku to bylo. Já si pamatuju, že. Keď si pamätáš, no ja som sa vrátil, ne? V tej prvej sezóne sa mi zdá, na konci prvej sezóny alebo druhej, a to bolo proste, tam boli tie upgrady, že to bolo za conquesty a to sa nedalo proste. Ne, nedalo. Oni až pozdej udiali ten catch-up systém, kde si to mohol nafarmiť. Jasný, takže sa obecne shodnete, že proste Mist of Pandaria je ako taková asi nejlepší era ever. Nebo co sa týče PPčka. No, posledná sezóna. Ja si myslím, že posledná sezóna. Votl hral nejvíc lidí PvP, podle mě. Ale jednoznačně, Votl je taky prostě, že prostě lidi to bavilo, prostě lidi to bojí, areny bojí rychle. Rychlá hra. Bosí punishnuty, keď si prostě robil jakože chyby v areně. Není to jako teraz, že prostě musíš čakat na dumpeny a tak. Dobře. To je fakt, ty zůstal jedno CSK do castu a skončil jsi na Votlku. Jedna ovce, kterou se nedotnul, konec hry prostě. Jasný, takže bych se teď asi přesunul už na to BFAčko jako takový, kdy tady vlastně mluvíte už o tom dumpeningu. To je mechanika, mohli byste to někdo z vás vysvětlit, co to vlastně znamená i jako pro lidi, aby věděli trošku? No po 5 minutách v areně přijde jakože ten dumpening a každých 10 sekund se mi zdá, že to dává 1% redukciu healingu. Jasný, takže prostě aby se ty zápasy prostě tak netáhly v podstatě. Ano. A co na to obecně říkáte na tu mechaniku, nebo ta předpokládám, že přišla jenom s BFAčkem, protože já třeba tím, jak... Ono to už bylo, sam vyzdám, kdy to přidali? Od Mobka přidali. Od Mobka to bylo? Na Mobku. Jo, na Mobku bylo, protože jsem tam hrál tu remizu, jo, si pamatám. Já jsem tam hrál remizový meč, no, jsem hrál 25 minut a pak jsem remizoval. Na Mobku byl ještě i lepší systém, když si někoho stáhnul pod určitý procenta. Jo, to bylo začátek až 14, začátek 14, to bylo hrozný. To přidali poprvé, sezonu už jo, S14 to přidali. S14 to přidali, ten dumpening, to prostě. Jako dumpening není jakoby špatná úplně věc. Není to zlovolu, lidi asi jako, že prostě hovorí, každý, veľa lidí hovorí prostě, že Votok byl dobrý a tak. Onže veľa ľudí si nepamätá, že proste na Votoku, keď sa, dajme tomu, stretlo LSD proti LSD, alebo to 30 minútová hra a proste nič sa nedialo, bo to proste 30 minút, žiaden dumpening, nič. Tá hra mohla kľudne skončiť remizou, 47 minút sa mi zdá, že bola remiza. Jo. Tak proste, a veľa aren takto skončilo proste, že napríklad dvojky sa tak hrali a skončilo remizu 47 minút. A je to proste boring, veľa ľudí to nebojilo proste ísť si zahrať arenu a hraješ tam 47 minút arenu a proste nikto nevyhrá nakoniec. Ja si myslím, že dumpening není špatná mechanika. Dumpening je špatná. Ne, ty jsi to řekl dobře, dumpening není špatná mechanika. Špatně jsou designu ty klasy, jejich damage je tak, a HPčka. Tak, dumpening víceméně, on se snažil to srovnat. Self-healing je prostě hrozně broken, no PvP. Ano, přesně. Prostě předtím to tak nebylo, ty klasy nemaly taky to self-healing jako dnes, že prostě mage je prostě nesmrtelná klasa. Prostě předtím mage byl prostě jakože broken, nebo si mal jakože CC a tak, damage. Ale prostě, keď se nikdo na těba konekto, tak si jich zdechol. A teraz má jakože lepší self-healing než například 90% ostatní klas. Jasný, takže to spíš tak nějak pomáhá tomu balancu těch jednotlivých klas, řekněme. Nebo obecně tomu, aby to bylo nějak trošku víc balanced. No ono v podstatě, když jsem měl dumpening v dnešní době, tak nějaký hry by prostě byly na těch 45 minut, že ty lidi by se prostě nezapadly. Jednoznačně, ty hry by neskončily. To bylo 50% hry by skončilo remizo. OK, a
Co se týče obecně jako BFA, PvPčka, jak se vám obecně BFAčko líbilo z tohohle hlediska? Ne. Nevím, že se nikomu patřit na BFA. Prvá sezona byla decent. Prvá sezona byla fajn, když to tak ono je problém u Blizzardu to, že každou jednu expanzi, aspoň teraz v poslední době je to tak, že prostě jak začne expanzia a hry jsou rychlé, prostě lidé umírají a oni začnou nerfovat damage. Každý klasy začnou nerfovat damage a potom přijdeš na druhou, třetí sezónu a prostě lidé už neumírají. Mají velké HPčka ještě kvůli tomu, že prostě gear je vyšší a vyšší item level a lepší staty jako versatilita a prostě trinkety a tak. První prostě dvě ušly, od té doby jsme přidali ty hovna do toho neku, ty vitalitu, konflikt a tady ty pičoviny, tak to úplně ruinulo celou tu hru, ty hry prostě trvají rok, všichni hrajou konflikt, neumřeš nikdy. To bylo hrozný, ta třetí sezóna, tam všichni hrávali s tank trinketama, tam kásteři běhali s tank trinketama, si pamatuju, že jsi tam hrál s nějakým lokem a to tam tahal tank trinket prostě do arény. Prostě. Ale zase není to vlastně pravda, když aj ta prvá sezóna mala dumpeningy, já si pamatuju, jo, že jako tam hráli 80% ne, hru, prostě 80% yes, dumpeningy, no, co jsme hráli proti Rogue Mage. Myslím, že to bylo víc AIDS potom, jak to přidali. Mal si tam těž tank trinkety, jak si pamatáš, těče, jak si dropoval HP. Jo, vlastně tak jo, tam jsi měl tam to už, never mind, tak tam jsou ale to nerfuj těž, to nerfuj. Ale to je těž další velký problém PvP je, že každou jednu expanziu, každý jeden patch, prostě oni neprinerfnou ty trinkety prostě z PV. A každou sezónu ten PV trinket je broken. Zase na druhou stranu ten systém lootu, PvP lootu, co to funguje teďka, BVAčku je prostě stupidní, ještě že bude PPP vendor další datadisk. Protože to je prostě stupidní, to je random ty vole, ty prostě to by to nemusí nikdy padnout. Nie je to jen random, ale je to, že prostě většina PvP hráčů tuto poslední sezónu muselo hrát PvE. Keďže no to malo oveľa lepšie prostě itemy z PvE, posledných dvoch bossov mal si lepšie Azrael itemy a tak. To je jako tankovací trinkety. Tankovací trinket, čo bol broken veľmi dlho. To je stupidní. Zase, kdyby nebyly věci jako Strife, tak všichni hrajou ty vole RMPčka a asi jasný, že ještě kdyby nebyl ten trinket, jak se volá, ten claw trinket. Těž by veľa lidí jakože, veľa hier by bylo hrozně dojí, keďže většinou, keď hraješ proti někomu, například dajme tomu, že Rogue Mage, tak hrají double claw a Dressstarka trinket a takéto věci prostě, takže tě zabijou viac méně kvůli tým trinketom. Takže, no takhle, já bych se spíš ještě teď spíš zaměřil víc na to PVčko, jakoby tak, jako takový. Říkáte tady, že obecně taková ta část toho gírování z toho PVčka byla prostě pro vás otrava, obecně. Já si myslím, že kvůli tomu například vodko bylo dobré, keďže tam nebylo věc mě to PVE gírování. Všetko si mal z PVP. Prostě, keď si chcel hrať PVP, musel si hrať prostě PVP a na farmici gír z PVP. A tak to by to mohlo být, myslím. Jasný. Vodko gírově bylo fakt jako asi nejrozumější, protože tam pro to naopak bylo jako nesmysl brát si prostě i ty bez PvP power, dá se říct. Z na druhou stranu, já nevím, ano, pro PvP lidi je to hrozně frustrující chodit prostě raidy, dungy. Na druhou stranu pro lidi, co hrajou PvE a mají gír jak prase a pak jdou do PvP a vypínají tam ty lidi těma broken věcema, to je fun. Já nevím, třeba Kata měla prostě nejvíc broken trinkety z Dragon Soulu, že jo, měl scanning, měl zvijálku. Ty vole, RMPčka dávali globály. Bylo to viac menej každou expanziu až na Legion. Legion nebolo nič sa mi zdá, ne? Legion na vodku, žiadne PvE itemy. Viem, že na mobku bolo tie legendárne proste gemy. Legion? Legion sa mi zdá, že nič nebolo. To bolo tiež, bol si mal ten PvP pave, či čo to je. Scaling, že to sa no. Scaling ešte no. Tam už bol scaling, no. Jo, tam bolo vlastne, tam bolo to úplne jedno, čo máš. Tam bolo úplne jedno, čo máš. Presne. To bolo zaujímavé, ale actually, mi to líbilo celkem. No bolo to fokusujte tak, že proste nefokusovalo sa to na gear. Teraz sa to akože dosť, keď sme hrali napríklad tie turnaje, že proste mení si geary, corruption a takéto veci. Je to tiež akože zaujímavý systém, ale je to proste podľa mňa, tá corruption je AIDS proste pre PvP. Já nevím, podle mě víc je debilní, že máš dva tábory lidí. Prostě mě se třeba dřív líbilo, na votlku jsem šel prostě, za leta jsem si lognul v SG a já jsem tam dokázal zabít 5 lidí naraz. Teďka jasné. Jsem tegečko, ty nedáš 2 lidi. Proto je ten PvP power a tak je to věc, to PvP scaling a tak je to blbosti, no. Jakože je to prostě trash si myslím, kvůli tomu, že prostě, vím, co myslíš. Co je víc fair, jestli prostě když máš dír, že stompuješ, a nebo když prostě máš gír a chceš, aby to bylo víc v balance, to si nevybereš, to prostě, já nevím co je lepší upřímně.
Jako ono je taky o to, že dřív taky hodně lidí dělali to, jestli brali PvP gear, který si třeba nabrali z PvP, potom se brali do PvE, že jo, tak jestli k tomu nechtěli jako zamezit, že vyloženě PvP gear jako odstranili a nevím, je to takový zvláštní z tohohle hlediska mi přijde. A většinou ten PvP gear se nepoužíval PvE, až já myslím spíš jako časně jako otlk a dál prostě, jako tady, že postupně se tak nějak chtěli ten PvP gear prostě odeliminovat mi přišlo. Jo, že to si dělali Pugy na Deathbringerville, že jo, na Votlku. A pak to všichni lívili po Sarfangovi. Nebo mágové chodili na DFO z Festerguta, nebo odkud to padalo. Nebo Snowy si joine guildu, nechá si procnout ten trinket a už nejde žádný raid, co Snowy. Ten healováci. Počkej, co? Klo, myslíš, jo? Klo. Klo? Jak se druhý boss to vypáknou, ne? A co obecně Korabce? Jaký teda na ně máte názor? Pomohli tomu PvPčku, měli by je úplně vypnout? Já si myslím, že oni urobili velkou chybu tím, že zvýšili tu Corruption Resistance z 50 na 125. Kdyby to bylo ostalo na 50, max level jakože to kouku, tak já si myslím, že to bylo možno decent. Ale jak to zvýšili na 125, tak prostě lidé si začali stakovat, dejme tomu, full versatilitu a prostě to nikdo nezdechal prostě v té aréně. Každý má 50-60% verza a prostě svou downu o tu hru, akože. Nemyslím, že to bylo dobré pre PvP. Ale jako bylo to zaujímavé, bylo to velmi zaujímavé, mně se to páčilo akože z začátku. Ale prostě já si myslím, že byla to velká chyba prostě, že urobili, že zvýšili ten cloak upgrade z 50. Corruption resistant. Se korupce teda nelíbí, ale asi to jako, to je pravda, že to trošku zrychlilo hru v nezačátku aspoň. Já nevím. Že to je to slow as fuck. A je to prostě AIDS, ty tam zabíjí nějaká dotka od gashingu a nějaký hovna. To je další problém prostě BFA, že ty zdecháš z pasivného damage. Čiže prostě lidi nemusí ani vědět stáčet prostě svoje ability, prostě ta hra robí za nich damage. Jasný. A já jsem měl akorát, co se týče korupcí, jak jsem jenom viděl, tak no, jsou hodně známý klipy, že z toho PPčka jako takovýho a hlavně myslím Rextroy tohleto hodně dělal tady ty klipy, že si jenom nastekoval hromadu buď devastačky nebo Infinistaru, prostě přišel a jenom počkal, až to procne. Tohleto jako hraje, tohleto se asi přepokám, že na nějaký ty vyšší úrovni teda jako nehraje, ale... No stalo se nám, bylo to jeden z turnajů, věděli jsme nad nějakým týmem 2-0 a keďže byl úplně garbage, tak prostě ten týpek si tam v poslednou hru nasadil full Infinite Stars. Lenže byl prostě troška tupý, tak hral Frostmaga namiesto toho, že by si dal Farmaga, že by mu to proklo ten Colterize, keď mu to prokne jakože ta Corruption Damage. No a skoro tam one-shot od nášho maga. Lenže on zdechol na ten damage instantně z Corruption. Myslíte, že by pohlo, kdyby ty korupce úplně vypnuli? Nebo aspoň takhle jako nějak to udělali? Já si myslím, že to je celkem jako fun, že to trošku aspoň obměnilo hru. Ne, jako fakt, jako, když se na to díváte z nezávislého nebo prostě z neutrálního pohledu, tak to trochu změnilo hru. Některý klasy to kompletně změnilo mechaniky. A nevím, třeba prostě Paladin, jak má ten INF Truth, tak to funguje úplně. Bez toho být Paladin úplně... Nehorší hero. Ono sklás přesně, ono to kompletně změnilo styl hraní, takže ono na jednu stranu to asi je fun. A navíc, proč to neudělá takhle jednu, dvě sezóny, jako máš trochu změnu, nemůžeš mít celé tady. Na jednu stranu je to fun, ale... Tak horší bojový ty balance change, by som povedal. Je fakt, že klasy, co hráli versu a stakovali versu, tak si hodili všude versu, že? Takže... Prostě například taky Monk, Winwalker Monk, byl hrozně broken kvůli tomu, že si stakovali full versu a prostě je to víc méně tvůj main stat. Pak to nerfli, že, myslím. Potom Velakovas například, Velakovas bylo hrozně broken a začátku bylo išli full gushing, ale potom se to zhoršilo kvůli tomu, že ta corruption resistance išlo hore a ten gushing prostě už si víc nemohl dát gushingu prostě na itemy. Bylo 9 maximum pre Rogun, sa mi zdá, tak ten gushing už nebyl až taky dobrý, ale jako stále je to dobré. Lenže každá klasa prostě má hrozně veľa verza, čiže je tanky a prostě potom ten rogue například, keď hraje full gushing, tak zdechne v jednom stane. Takže niektoré klasy, ktoré boli na začiatku dobré, na začiatku akože s tou Corruption, sa zhoršili kvôli tomu Corruption Resistance. Takže spíš možná jenom prostě nechat ten Corruption Resistance třeba na tý 50 do toho PvPčka jenom a konec. Ja si myslím, že keby mali toto robiť jednoznačne, áno. Nemali by žiadne cloak upgrady. Jasne. To by si myslím, že by bolo viac balancnuté. Akože je to stále, není to balancnuté, ale bolo by to lepšie ako je to teraz. Jasný. Máš ještě něco obecně k těm korupcím, nebo se můžeme přesunout dál? To je asi všetko. Nevím, či se dál. Tam asi jediný, jakože v podstatě nejdou hrát auti, že jo?
lidi. Jasně, to je těž další pravda, problém. Pravda. Ten vendor byl problém, že prostě... A předtím ještě ani nebylo. Se to rotejtovalo. Čiže prostě si nemohl robiť auta, lebo moja korupcia není u vendora teraz najbližšie 3 týždne, takže prostě neoplatí sa mi vôbec gearovať nič. Tak by pořád lepší vendor, než aby to bolo RNG, no, ale... Je to pravda, no. To bolo ešte začátku. Keby nepridali toho vendora, tak to by bolo... Tak to by bolo ešte teď víc drama s boječkama, než bylo kdysi v květnu, nebo kdy to bylo, ale... To, k tomu se radši moc nebudu vracet, to tady určitý lidi vědí, co se stalo a tak podobně a... Buďme rádi asi do toho vendora, že ho tam vůbec přidali. No každopádně, co se týče, přesun bych se teda dál od korupcí dál, a to obecně na další takový velký téma, který obecně zasahuje v PPčku, a to je scaling. Jaký máte obecně názor na scaling v PPčku jako takovej? Já si myslím, že by to nemalo být v hře. Nemalo by být žádný scaling, aspoň nie to, že například nesi girnutý a dojdeš prostě do PvP a prostě, jak Dume hovoril, že někdo má full gear a prostě nemalo by sa to vyvažovať. Mal by si mať výhodu, keď máš lepší gear, mal by si proste toho typka úplne zničiť. Je to pravda, no. Hraješ určité hry, třeba plácnu, poe nebo nieco a vypínaš ho tam proste po chvíli. A teraz to máš proste rozdiel, napríklad chytím, dajme tomu, niekého typka, čo má 100 000 HP, dajme tomu varene. A ja mu dám restarting za 220 000, lenže na mojom skrine vidím 220 000 a on tam dostane za 80 000. To je proste, nedáva absolútny zmysel proste a... Chcú, aby to bolo fér, aby to tí lidi nekvitli instantne, když ju... No, ale proste to by... To práve ničí tu akože fun z tej hry, keď máš ten gear. Jenže tohle ničí fun u lidí, co sú gearnutí a co stompují, takže nestompují, a lidi, co sú garbage a nemají gear a mrdé na to, nebo mají nový char, tak ty zase ako nedostávaj ten stomp a drží... Chápeš, to je proste... To si nevybereš, to si nevybereš prostě, no. tohle je jak politika prostě. Ale je to prostě, mohlo by to být tak jako kedysi prostě, například na Votvoku, že si joinil BGčko a ničíš těch lidí prostě. Mě se taky líbilo, to bylo to bavilo. Ničíš ty lidi, protože jsi vyfarmil gear, že jo, to je jako, ano, to je přesně. Investoval si čas, že prostě mohl by si zničit těch lidí. Je tam vidět ten progres prostě nějaký toho gearu, jo, je to pravda. Prostě to cítíš přesně jak to hovorí, to cítíš, například koupil jsi si tu elite zbraň. Kedysi, a to proste bol rozdiel, to si hneď cítil. Teraz keď si kúpiš nejaký item, alebo neviem čo, ty obtiaľ, tak necítiš nič. No září ti víc, že jo, to je úplne jasný, máš lepší práci. jako... Tímhle práve lidi dřív argumentovali, proto chcú vanilu, že tam byl cítit rozdíl jednoho itemu, když ti padli shouldry, tak ty cítil prostě, že jsi dělal mnohem větší damage. A tohle se vypařilo si na ta risku prostě. To fakt naposledy bylo votl kata, na kata to ještě, no už ani tam ne, na votlku to prostě. Víceméně takhle funguje MMORPG hra, nebo celkově RPG hry prostě, že ty cítíš equipment boost prostě. To už dávno nefunguje, to dávno neexistuje. Teď v podstatě už jenom v PPčku dělají rozdíl trinkety, ne, jestli to dobře chápu teda. Nebo ani už ty ne, pomalu. Ani to většinou ne. Ja, tak máš insane trinkety, že jo, když prostě, já nevím, když se píváš na nějaký stream trojek a tam prostě hraje, potkáš Huntera s Feralem a oba dají Drestegata. Drestegard plus Spike, alebo Maledic. Každé 200 000 Drest. Nebo RMP, třikrát Claw, když má healer blind. Tak to ti vypne človeka, že? Je to tak? A to si vezme, ešte to môžu kombinovať s tým, že proste je to off global ten trinket, čiže no, dajme jasný. Tomu, že hrajú Breath of the Dying, tú esenciu, a obaja dajú naraz ten Breath of the Dying, dajú double dressed a vypnú ťa kľudne zo 60% na 0. V globale. Proste ani chcipneš tam instantne. To, ešte do toho dostaneš Ferruccio's Bite od toho Ferala, že máš menšie APčka. A ešte ti dá za stovku s tým, tak... To by taky nemiel by v FPP vôbec nieco takového, co ti redukuje HP, co to tam nesmí. Je to tak, to je proste bobo. To je hrozne špatná mechanika. PvE 8 stringety na chatu. A to je hrozne špatná mechanika, proste fero. To nelíbí, zlatý Legion, to tam nebyl si neměl. No nemá to co dělat v tom PvP vůbec na ty trinkety. Nemá jenom, to tady, spite je něco taky. Ještě si rovci, promluvil lock prostě. Vozíčkáš. Takže v podstatě by měl taky spíš Blizzard zaplacovat na tom, aby tam třeba měli nějaký specifický PvP trinkety a PvP gear a scaling úplně vypnout. No, já bych se povedal, že například boli ty PvP trinkety, jako například Maledict a Battlemaster, to bylo v pohodě, bych se povedal. Maledict je prostě, taky game break. Je to tiež prostě AIDS, prostě Maledict, hlavně to prostě... boostuje viac menej Rogue Mage alebo proste klasy so CC-čkom, keďže môžeš dať CC-čko, healer ti to dispelne a ty tam hodíš Maledict proste. Čiže je to proste ako... Ale dalo sa proste... Bolo to lepšie než proste Drestagard alebo takéto veci proste v tom, že nebol to ten burst damage, nemohol si zdechnúť v jednom globále proste.
vedel si, že napríklad Majority Maledict, tak si proste nedával si dispel. Bolo to akože také... Dalo sa odpojovať veľa proste komba tých proste s tým Maledictom. No počkaj, alebo Batomastrom. V ohľadne toho skaningu ešte budem mieli na tom BF ešte bugle ten skaning dlhou dobu. Na začiatku BF si s modrýma itemama ďal väčší damage do lidí, co mieli full gear. To je pravda. No, že sa tam bugovalo, že na tom turnaji, myslím, že prvním, tak tam třeba tam lidi v Americe tam hráli modrý gear proti lidem, co mieli full gear a oni im ďali väčší damage. A oni dostávali menší damage jako v tom modrým gearu. Jo, to byl ten scaling. Oni mieli ten scaling úplne stupine udělaný. A teď na konci týhle sezóny třeba v PvPčku nefungovaly sokety. Já jsem si tam farmil, jak blbec tam hraju každý den, loguju se, farmím si zachcaný sokety, zároveň si zachcaný sokety a oni mi nefungují ty sokety v tom zastaném PvP. Si mohl mi mamta, ty vole, víš. Extrém, ty vole. A ještě navíkrat veľa věcí, čo bylo broken na začátku BFA, ty Azraidy tam a ty trady. Například ten poslední trade tam byl defenzivní trade, že keď si dostal stun, root, tak tě toho hilnulo a to hilovalo prostě nehorazně veľa například. Jo, že to stakoval, že jo, stejně jak šamaní. Jo, to byl ten Azerite Fortification, alebo tak nějak se to volalo. Ne, Impressive Visage, ne? Ne, to bylo Fortification, když si dostal stun. Tam bylo ještě, ne, tam bylo, ne, to bylo potom až ten Visage s tím, jak se volalo, s tím shieldom. Jo, ale předtím tam ještě bylo, že když si dostal stun, root, tak tě to hilnulo. Jasně. No, čiže to bylo broken proti klasám jako mage, veš, rogue mage. Tak jsme šamaní, na co běhal ve Vlkově a nedělal nic, ty vole, to je taky pick skillu, ty vole. Ani ve dvojkách. To je tiež ďalší joke, proste napríklad šaman proste ho hituješ a ty on si ide do Ghost Wolf a ide a je rýchlejší než ty a hituje sa pasívne. A jo, a ide co to je, ty vole? Jak tam bol ten klip toho Sidova, nie? Čo tam na 2 minúty si šlo. Jo, tam žral jídlo, ty vole, a healoval sa automaticky. Jak si říkal ten trinket, sakra, ten, jak sa jmenuje, Maledict. Tak, víš, co si mi na tom trinketu nelíbilo? Že ty jsi musel mít weak auru. Abys věděl, kdy to dává a mohl to pregroundnout nebo prereflektnout třeba. Co to je za nesmysl? No. Proč to bez něco takového jde? Jakoby? To necháme, protože to bylo prostě... jako, tak viac menej, jako keby se dalo povedat, že to byl cast time. To bylo blbost podle mě. Ty jsi musel hrát addon. To být instantné. Ty jsi musel mít addon, abys to dokázal prostě outplaynout. To popírá kompletně jakoby logic té hry prostě. To jsem nechápal nikdy tohle. Mohlo by to být instantné, souhlasím. A ještě teraz například se to buguje, že... Napríklad, keď hrajem Monka a diffusnem ten Maledict, tak niekedy ten Maledict efekt ostane. Ďalší stack dostaneš Maledictu, aj keď si to viac menej dispelol, tak proste ostane ten Maledict. Je to tak zaujímavé, buknuté proste, ja neviem. Ale to už je, nemá cenu riešiť, keďže koniec expanzie. No, protože proste Blizzard by to stejne neopravil, ale no, nikdy záleží, no. No a když se podíváme ještě teda... dál, nebo do budoucna, nebo když to teda nám tady pomalu končí, tak jak se vám zatím líbí změny v Shadowlands, pokud teda Shadowlands samozřejmě sledujete. Třeba zmíním tady věc jménem PvP Vendor, který je asi takovej nejvýraznější, co se týče, no, nejvýraznější změna, co se týče PvPčka, který by právě mohl odstranit nějaký ty problémy, co se týče třeba toho gearu a tak podobně. Takže co na to říkáte obecně? No já si myslím, že to je dobré, ale... Sú tam tiež problémy, sa mi zdá, že tam proste napríklad máš klasicky randomné staty na itemov, každá klasa a dajme tomu, že teraz tvoja klasa má najlepší staty, sú Versa, Haste a u toho vendora si môžeš kupovať iba crit itemy. Ako proste bude to zbožne proste robiť, dáva proste do PvP, na PvP itemy crit. Čo je proste nerechnutý PvPčku. My to zmenili, neměnili. Zmenili to? Ano, to už to. Myslím, že to měnili, no, že tam si říkali, že tam máš mi vždycky stat jakoby nějaký solidní k tomu. No tak to je verzu, že můžeš vždycky mít tak verzu. Tak potom verza, keby tam byla vždy, tak to je aspoň myslím, že verza, dobré, verza tam. Něco k tomu. Verza a stát, no. Verzu a stát, to změnili, bravě. A jestli to dobře chápu, tak ten jeden stat je teda random, podle toho, jako, že si koupíte jakoby token a ten token vám vyplivne nějaký stat, nebo tam je prostě jakoby už nějak staticky daný, kolem je té verze. Já si můžeš vybrat, ne, tam já jsem to úplně nesledoval. Jako, já právě taky tolik ne, protože co týče PPčka, tak právě tam vymakral PP vendoru, ale jinak dělá Blizzard docela mrtvýho brouka, ohledně toho mi přijde, ale nevím, to asi spíš záleží, asi si to vy třeba hrajete tu betu jako takovou. Je obrovský problém s třeba Covenantama, no, jako to je skoro neinstaloval, a to mám, ale že jsem to neto. Jako podle mě, kdy tam nepřidají k tomu PvP vendorovi žádné jako PvP power resilku nebo něco, tak se to stejně podle mě budou PvP itemy klasické. Vím, že teraz tam byly nějaké ty trinkety, že dostaneš nějaký bonus, ale přidali PvE trinkety a už vyzerají lepší jakože než PvP. Tak nebudou mít PvP itemy bonusy, zas klasicky nějaký bonusy, tak podle mě tak klasicky budou PvE itemy lepší. A na sezónu například to bylo zajímavé, že bylo Blizzard prvýkrát prinerfol ty trinkety do PvP,
napríklad ten tankovací trinket z Enzo Tabou nerfnutý 50%, ale aj tak to nebolo dosť, aj tak to bol najlepší trinket do PvP. To bol ten efekt, ne? Že to redukoval damage. No neredukuje damage, to iba proste znamená to, že napríklad dostávaš damage a 80% toho damage je absorbnuté. Oni nemajú testry nebo co, ty vole? Maj, no, prosím, má, to, má to byť nerfnuté 99% v PvP, každý jeden PvP trinket by mal byť nerfnutý 99%. Aj stat. Jako zatím z toho, co tady právě tak nějak povídá tady i o těch ostatních tátech, mi prostě přijde, že opravdu na to PvPčko jako takový Blizzard prostě kašle. Jako co se týče nějakých... Tak ano, že tak PvP je velká minorita. Jako je to menšina, je to jasné, je to menšina prostě v tom, v té hře, jakože prostě není to, nemá to cenu. Jestli hraje jako 10% populace Vovka PvP, jak to je moc, jako. Tak nějak. Jako já jsem nedávno dělal průzkum právě československý komunity ohledně tohohle, kde právě jsem dal i lidem na výběr otázku, jestli hrajou víc PvP, PvE, nebo další právě nějaký collecting a tak podobně. A je vtipný, že PvPčko tam zaškrtlo nějakých 11% a collecting měl 14%, takže i prostě lidi to hrajou víc pro ten collecting, než pro to PvPčko. Ale moje taky otázka jako taková, jestli to PvPčko jako takový má vůbec nějak cenu jako držet v tom WoWku, i když je to taky velká část toho WoWka, ale... Lenže já bych se podal, že to se právě zhoršilo v posledních rokoch. Právě já si myslím, že to PvPčko hrávalo víc lidí předtím. Oveľa viac. Lenže sa to zhoršovalo, takže ľudia začali kvitovať. Možná kvôli tomu scalingu? Nebo jak to bolo zbugované na začiatku BFAčka? Tak akože, povedal by som celkovo, akože každá jedna expanzia proste sakuje viac a viac. Ja neviem, jestli to ľudí nebaví, nebo nemají s kým hrať, nebo nemají proste chuť, nebo... Ja neviem. Spíš museli toho dělat strašne moc tý, že... To je tiež ako ďalšie. Hodne farmení. Musíš veľa farmiť, hlavne teraz napríklad, to je proste... Hrozně veľa. Cap, ty vole, dřív ti stačilo vyhrát 5 her a měl jsi cap udělaný, teď už cap ani není, teďka to je jinak. A teď můžeš robit nějaké questy a máš capnuté instantně. To je taky pravda. Tam zabiješ nějakých 10 idiotov a... Jo, no, nebo zajdeš Mythic Plus a máš ty lepší gear ještě. Jo. Jako mně přijde, že třeba, no mně osobně přijde, že jakmile by si člověk chtěl zahrát PvPčko nebo s někým s nějakýma svýma kamarádama, tak jde radši do jiný hry, třeba jako LOLko nebo čehokoliv jiného, než aby se prostě trápili třeba 5 lidí v tom WoWku. Tak mi to teda jako osobně přijde, že v tom Blizzard trošku zaspal, že v podstatě má moc pomalou hru na to, aby se to PvPčko jim nějak vyplatilo. Ale to je jenom moje taková osobní teorie, no, ohledně tohohle. Jako... Nevím, ale mi přijde, že zrovna tak, jak jsou ty korabce a tak teďka, tak ono to stejně v PvE. Když chceš prostě dělat solidní damage, tak ty stejně musíš mít takový insane gear, jinak si úplně behind a lidi točí dvojnásob, co ty. To já jsem teďka zažil, teďka jsem byl na raidu a jsem solidně open, mám solidní gear, ale nemám to prostě tip-top a prv jsem v 11, 12 damage metru, kde první log měl dvakrát tolik, co já první člověk damage metru. To prostě, já nevím. Mně přijde, že v té hře se hrozně jednoduše dostaneš behind. Hrozně jednoduše. A mně to přijde ještě v tom, například, že jiné hry, například dajme tomu, že jako se podal WoWko, CSko a takéto věci, můžeš si joinout solo. Solo queue. WoWku, když chceš hrát, musíš si najít lidi. Musí být lidi, no a veľa lidí, například, když hledáš, dajme tomu v LFG, dajme tomu, že hledáš, sedíš tam 30 minut, hledáš někoho, aby si mohl hrát. Konečně najdeš někoho, hrajete 3 hry, prehrajete, tak ti to livne. A napíše suka bliať, proč je to A dohral si prostě, viac menej strávil si hodinu, môžeš ísť naspäť do toho, jak som, a do výšny, pofarbí nejaké sokety. Keď ti stejne fungujú. Ta hra je hrozně outdated tady v tomhle prostě. Yeah. Ona se vůbec neadaptuje, oni v tom Blizzardu prostě zaspali hrozně, mi přijde. V některých věcech. Oni se vůbec prostě nepoučili z nějakých chyb a z konkurence. Přitom ten systém je tak oblíbený, jako třeba na těch fríčkách, jak tam byl solo queue. Tak jo. Na arena to tam byl huge solo queue. A každý si prostě pýta to solo queue, keďže je to dost decent, prostě můžeš... Já si myslím, že by to bylo dobré pro streamerů, že prostě si tam joinují a hrají. Jo, to je jasný, to určitě. Jako, co se týče tohle, tak třeba, to myslím, že to se vlastně nějak jmenuje, prostě nějaký ten Wotlock tournament, nebo nějak se takhle Arena tournament. Tak tam prostě, nebo... Mají tam prostě doteď Wotlock, ne? Nebo oni tam něco taky. No, mám na mysli nějaký podobný flíčko, který to prostě takhle funguje a pořád tam lidi hrajou, protože tam mají prostě systémy a jsou jakoby víc přizpůsobený tomu PvPčku než Blizzard sám, což je docela jako smutný. Že prostě flíčko to dokáže udělat líp než samotný ten vydavatel, ale to už jsme tady měli třeba Nostalgia vs. Classic, no.
Ty, ale Arena Tournament takhle fungoval už od roku 2000, ty vole, 12 snad. A, jo, velmi dlouho, je to lidi to velmi chtěli, dlouho. Lidi to chtěli prostě. A lidi chtěli Ale oni to nechce opět kvůli tomu, že prostě tam některé klasy prostě nepasují k sebe, že tam nechce přidat ani ten rating systém a hore, že skirmish viac menej to isté, keďže, ale není to, keďže... Není rating žádný, no. Není tam rating, no. To je pravda, vlastně oni ne... A oni hore prostě, skirmish. Že se nedá vytáhnout ten rating, keďže hraješ solo, že to není pravda na tom Arena Tournamente, keď si byl dobrý. Tak a joinoval si to solo, tak si prostě išiel hore s ratingom. Jasné, že prostě niekedy si právo si dostal tupcov, ale viac menej, keď si bol dobrý, tak si to potiahol. No, tak... Ale aj teraz, aj celkovo prostě to vovko sa mení, není to už taká individuálna hra, by som povedal. Ja skôr by som povedal, že je to viac menej tímová. To není ani až tak o tebe, že keď ty ovníš, ale keď tvoj tým je decent, tak prostě vyhrávate. Tak ono vždycky vůvku bylo takový, že vždycky se to prostě, vždycky je to bavilo víc, když jsi měl kolem sebe nějaký lidi a když prostě máš kolem sebe lidi, kteří s tebou hrajou, že jo, tak se s tím a máš se jakoby s kým zlepšovat, tak to podle mě ti vždycky bude bavit víc a třeba se i zlepšíš víc, že jo, v tom, pokud samozřejmě všichni neděláte ty stejné chyby, ale prostě tak nějak, nevím, prostě to PPčko jako máte tady fajn, jako pár zajímavých pointů, že třeba ty lidi si nemají jak najít žádný další lidi k sobě na to PPčko konkrétně, že musí vlastně logovat jenom ty dva dvojky, jenom třeba jako o dvou a víc, že jo. Nemůžou prostě jako lognout sami. No tak... Je to tak, to je hlavně problém u těch casualů, bych povedal, že to prostě není tak, není to tak ľahké najít někoho prostě na areny. A keď, jako jsem povedal, že keď někoho najdeš, tak ti to uvímně. Tak je to také prostě, že nechce to hrát, radšej si zapnu jinou hru a jdu prostě solo queue. No jasně, ne, ta hra je prostě špatně prostě designovaná na rok 2020 tady v tomhle a já se nedím, že ty lidi utíkají. Ty prostě, ty musíš si najít člověka, ze kterým budeš hrát a prostě ty si ho jak kdyby, ty si ho vyfarmíš toho člověka, nebo jak to říct, prostě vy spolu vyprogresujete prostě to trápení jako eventuálně. Jo. To je jediný, to je prostě to je jak farma, vole, tohle nějaká prostě. Sázíš. Zase otázka, jestli jsou na to ty lidi dneska trpěliví na tohle, aby vyložili nějakou dobu prostě jeli něco konstantně, třeba jako to Blizzard PPčko, aby, nebo WoWko PPčko, aby se v tom prostě zlepšili, no. Tak to je to podobný, že Blizzard se snažil PvE hráče jako i přijmout, nebo respektive, že je nutil hrát PvP, že tam měl nějaký bisitemy, že jo, i v té sezóně. To je teď esence, myslím, že tam, myslím, že s... teď si nejsem jistý, jestli to brali jenom tankové, ale tankové museli brát kvůli verze konflikt, ale teď fakt nevím, je dost možné, že se to jenom našlo v nějaký guide a zase lidi jako tady Tereza v chatu, hotý v chatu. Je to tak, hodně klasa. Vím, že Protvar musel hrávat konflikt. Jo. Monk těž se mi to, že hrál konflikt? Hodně klas hraje konflikty v Minoru i v Majoru. Takže oni no Minor to bylo jakože insane konflikt, je insane do Minor jsou to. Takže si v podstatě musel jít za, jako PvE hráč, si musel jít PvP a mě to třeba naprosto znechucovalo tohle. To jsem chtěl říct. No a je to právě, to máš, to si přijdeš a máš garantovaně, že dostaneš ten konflikt. Teraz si vezmi, že ten PvP hráč musí jít a musí zabít posledních dvou bossů na mytiku, aby měl nejlepší ten prostě. Alebo prostě nějaký trinket, dejme tomu trestaka trinket prostě a musíš to farmit, musí ti to dropnout, musí ti to dát. A je to prostě forstum, ty si hrať PvE, například taký Monk, Demon Hunter, tam máš ještě viac itemů, máš tam ty fisty z toho z Radena, čo jsou prostě úplně broken v PvP. Raden, to byla klasika, všichni šli a po Radenovi to lívlo 10 DHček prostě, to je... To je tak stupidní prostě tady, vole. To je i teď jako po Mautovi, že jo, každý den nemauta a potom najednou po Mautovi ti lívnou všichni healeři, protože prostě chtějí ten jeden trinket. Se sešklo a jdeš pryč, co se stačilo. No, nebo Hunter na tom dalším bossovi, že? No jako... Já nevím, to je takový už zvláštní, no potom, že... Ale tak zase, lidi už se tomu trošku asi přizpůsobili spíš taky, že prostě, že proč bych chodil celý raid, když je jenom jednu věc, jako z toho raidu reálně, no, ale... To potom už záleží, jestli není třeba úplně předělat celý ten design té hry, ale... Tak oni se o to snaží, že jo, v podstatě v Shadowlands už máš, že si budeš moc vybrat z jaký bedny nebo z jakého odvětví chceš, jako by ti padl ten item. Můžeš tam vydat Mythic plus arénu nebo raidy tam ještě jsou. Tron, to je bylo dvě expanzie. Bude tam snad jenom jedna bedna už. To zase změní po prvním tom. Takhle, bude tam jedna bedna, budeš tam moc nafarmit až 9 možností. A budeš si moc vybrat jednu z nich.
S tím, že pro to, abys to vlastně tu weekly chestu tam měl, tak ty musíš buď odchodit, no myslím, že 10, abys měl 3 možnosti z Mythic Plusu, tak potřebuješ odchodit 10 Mythic Plusu, abys odchodil PvP, abys tam měl 3 možnosti na PvPčko, tak musíš odchodit nějaký conquest, nebo na farmy nějaký conquest, a za raidy je to na bose, no. A potom máš, potom si z těch 9 itemů, pokud je to teda na farmy za týden všechno, tak si budeš muset vybrat jeden item. Z toho, co chceš v podstatě. Takže tak to prostě funguje ta česta, no. To je aspoň něco, prostě tam mají ty lidi možnost volby. Potom je ale otázka, jestli ty věci na tom PvPčku budou stát za to, aby třeba lidi si nevzali nějaký trinket raději z toho raidu a tak podobně. No. Já nevím, jak ty PvP item budou vypadat, jestli budou mít stejný item level jak ty PvE, nebo jak to bude. Neví někdo přibližně, jak to bude vypadat. Co mi to někdo hovoří zase, že budeš větší a lepší tomu způsobu nebo co. Jsou lepší zazvučí než ty PvP. To těž nechám vím proč, tak mali by tam dát, že to 2700 rating možná lepší item, prostě no, vlastně, PvP. Buď ten item level musí být stejný, anebo ty PvP itemy musí být něčím unikátní, ať už PvP, PvP power, nebo rezilkou, nebo něčím prostě. Musí to tam být prostě, já nevím, oni tohle, já to nechápu, proč to takhle funguje. Oni to prostě nevědě pochopit, oni prostě forsují těch PvP hráčů. Do PvEčka. No a forcovali PvE hráče do PvPčka a ještě to jim víc znusilo, ten zážitek. Guildy si kupovali boosty, ty vole, aby dali 200 rating. A oni tomu, ne že by to chtěli, oni to museli dělat, aby byli kompetitivní. Aby prostě mohli útočit na ostatní guildy. Je to jako zajímavé, jak to bude ještě fungovat, no tohleto. Já třeba fakt nevím, co tam... Prostě ohledně to PvPčka taky dostáváme fakt minimum, opravdu minimum informací. Prostě my nevíme nic prakticky. Nebo aspoň, teda já aspoň teda nevím nic, nebo je to takový zvláštní. A když říkáte, že ani vy v podstatě nevíte nic, tak je to takový hodně zvláštní. Tak Rux má nevyznahrany, ne? Tady, tak ono, PvP jako je obecně na té betě jako nevypadá nějak slavně, jako je tam plno jako zničených věcí, že broken všechno. Rook ti dával IKčka, to už sice jakoby nějaký netfli, ale obecně to PvP jako nevypadá dobře, jako in the future, protože budeš mít 4 covenanty a to by vůbec PvP nemělo co dělat. To je vlastně další věc. To je pravda, To by měli fakt odstranit. To je pravda, vlastně ti nefnou Covenanta asi dohrá, nemůžu si dělat. To by pro mě bude jakoby ještě větší cancer než Covenant. Dá se tam ale změnit Covenant. Neměňují to tak, že každý týdní to můžeš změnit a bude nějak. Každý den snad, ne? Ale prostě stále to je prostě... Když hraješ turnaj, dejme tomu, že hraješ na turnaj, tak prostě si můžeš měnit ten covenant podle toho, proti čemu hraješ. A to právě nebudeš moc robit například v PvP. Vybereš si a budeš hrát celý den tento prostě covenant, musíš hrát s tímto covenantem, hraješ areny. Oni to tady změnili trošku, oni to tady změnili tak, že no, to minimálně u těch soulbindů to změnili tak, že ty vlastně budeš moci vlastně měnit soulbindy, snad, že si ti nastekujou nějaký věci, třeba já nevím, třeba nějaký stacky si ti tam nastekujou, budeš jich moc mít maximálně 10 a každý den si ti nastekuje jeden stack a ty si to potom budeš moc podle toho měnit. S tím, že za každou změnu dáš jeden stack. Je to takový zvláštní. Ten způsobem nic jakoby nemění, jako co by potřeboval PvP, že... Vidíš nějaký kombo, vidíš RMP, že jo, potřebuješ, já nevím, ventir a ty seš necrolord, že jo, nemůžeš si to změnit. Když už, tak to aspoň, tak. Aby si to mohl změnit, jako podobně jako esence v neku, no, takhle. To je aspoň to, že ty esencie si mohl měnit, představ si, že teraz by si měl ty esencie a nemohl by si to měnit, každou arenu. To by prostě bylo, to by blbost. Jako, nevím, pořád jako čím tím více o tom Shadowlands prostě bavím, tím horší mám z toho pocit a myslím, že tomu tady teď ani odklad nepomůže, jako upřímně, ale... Třeba jo, jako na druhou stranu, myslíte, že to bude horší než BF? Nemůže to být horší. Těžko říct, to bude a nevím, oni manažnou vždycky každou další expanzi být horší a horší. To si říkám, že se ani nabít toho. Já říkám, že Zlatý Legion, když to vezmu. Já jsem úplně nesnášel Legion, ale Zlatý Legion, když to vezmu. Legion byl fun, actually. Legion byl superový oproti tomu. Nemusel si chodit do PvE, hrát si z PvP, jak si chtěl, měl si piči. Užíval si tu hru. Tam si měl prostě ten artifact power. Tam si zašel Mythic, tam Dume tam zařval, zatankoval, byl rád, byl spokojený, že jsme hrát arény. Pohoda. Jo, jeden krát 15 za týden, to prostě tak to by to mohlo být. Já jsem na Legionu neviděl ani jeden raid, já jsem ani jednou nešel do raidu, ani jednou jsem tam nevkročil, nevím ani jak to tam vypadalo v tom raidu. Super to pro mě bylo, nemusel jsem nic dělat, hrál jsem si to, co jsem chtěl prostě, pohodičky. No doufám, že jako nikdy nebude moc vzpomínat jako na BFA a Zlatý Corruptiony, no, to si spáčně na tom byli fakt špatně. To asi nebude, podle. Jako Corruptiony fan, jako je to fun, no, ale... Prostě když tam hraješ full haste, tak je to fun. No je to fun, no, to je.
Jako zážitkově jo, balanční moc ne, no. To ne, no. A Alti už vůbec ne, jako na to. To už, no. Alti neexistuje, jo. Chtěli jste grind? Tady ho máte. A chtěli jste, aby to bylo složitější, tak tady máte tři prdele systému, který prostě musíte jako, splnit. Já to chápem, že ten grind, například na jednom chare je to OK, jenže já si myslím, že keď si odomkneš něco, dajme tomu na jednom chare, že by si koupil full sokety, na, dajme tomu, že 10 soketů koupíš si na jednom chare, tak na dalším chare to máš zadarmo. Tak by to mohlo být. Alebo za polovičnou cenu, alebo menší cenu, alebo něco také prostě. Jako teď momentálně Blizzard hodně jakoby, ty, nebo nutí, řekněme, hráče k tomu, aby si udělali více do altů, protože to potom bude, řekněme, no prostě, my jsme tady právě minulý týden jsme se tady bavili právě o tom PvEčku jako takovým a tam to zatím vypadá, že prostě budete mít reálně na PvEčko více do altů k tomu, abyste vůbec jako mohli na PvEčko. Jestli to bude to samý v PvPčku, tak to bude docela zajímavý. Jako, co se týče Covenanta tak podobně, že třeba, já nevím, mně to přijde v tom PPčku taky takový, že prostě, že musíte mít, no, jestli bude nějaká meta, já nevím, třeba, nevím, jak se třeba mění mety v PPčku teď, jako jestli, jak často se to mění, ale mělo by to být nějaký, nevím, takový zvláštní. Jo, jinak já tady koukám, že Rux nám spadl, já pošlu zpátky. No já nevím, já prostě s Shadowlands jako takovýho nemám zatím vůbec dobrý pocit a jestli to z toho nemáte taky dobrý pocit vy jako PvPčko, tak... Mně se nepáčí ty Covenanty, to je ta jediná věc, by som povedal. Mně se páčí, že by dali veľa spelů, starých spelů, vím, že Vár dostal nějaké spely, tak prostě jakože... Jakomu přidali dobrý spely. Čím viac ability, tým lepšie. Zvyšuje ten potenciál a odpoje prostě v tých arenách, přesně tak. Já nevím, já bych třeba udělal ty Covenanty, že to jsou prostě vizuální změny, že dostaneš třeba nějakého petíka, maltíka, nějakou proměnu, něco třeba, jo, prostě, nebo budeš mít třeba vlajku na zádech jinou, ale nemůžeš ti ovlivňovat gameplay, nemůžeš dostat unikátní abilitu a jedna abilita performuje skvěle v dungu, druhá v raidu, třetí prostě v PvP, čtvrtá ve World PvP, to prostě to nemůže nic takového být, to je, buď zakázat úplně, anebo všechny čtyři ability naraz prostě přidat, já nevím prostě, co s tím. Teď tam mají akorát verzi, která se nelíbí absolutně nikomu, ale to je jako, to je asi Blizzard, no už asi už tak nějak se musím smířit s tím, že Blizzard to takhle chce mít, ale... Ne, tak oni chtěli přidat něco unikátního zase, a jediné, co oni udělali je, že člověk, co teďka chce hrát kompetitivně, ať už PvP nebo PvE, půjde, podívá se, co hraje top PvP hráč, co hraje top PvE Raider, skopíruje to. Nedívá se na nějaký fun factor ten člověk, jestli chce hrát kompetitivně. To je pravda, no. A stále to prostě není dobré, keďže presne, jak sme hovorili, že chytíš RMP, musíš mať hrať iný Covenant oproti tomu, než chytíš niečo iné, dajme tomu nejakú Shadow Play alebo niečo také. Přesne, přesne. Proti RMP chceš hrať nejakú mobilitu, kdežto proti třeba, já nevím, pro dvarovi, vole, s niečím, třeba chceš větší demizas, že? No. Třeba. Tak ono obecne asi tá první sezóna ako bude katastrofa, ako vždy. Tak akože je to katastrofa, no, ale to právě bude aspoň fun. Bude to fun. Bude to být broken. Začátek je vždycky fun. Všechno je broken, nevíš co já, je to fun. A potom začne nerfovat, potom to přijde. Táto klasa dostane nerf na damage, táto a potom to bude nehratelné. Například Beastmaster Hunter na začátku BFA byl úplně broken. Mám čo toho ľudí a od vtedy už nič. Už si ho neviděl. A když už tak dostanou prostě nerf jenom v podobě procent a ne prostě v nějakém jako designu nebo v nějakém spelu, prostě jenom to prostě nerfnout tak, aby to dávalo menší damage, no. To je asi všechno. Oni to urobí hrozně nehratelné. Vím, že mně se páčilo ten systém trocha na Legioně, jak to nerfovali ten template statou. To se mi páčilo, například Asarok byl broken, tak nerfují, dajme tomu 20% agility jo. Prostě pro Asaroku. A byly ty prefixy nějaký. Si myslím, že to bylo decent. A byly ty prefixy scaly, že? Nějaký jo, to bylo, jo. A bylo to, nebylo to zlé, já si myslím, že toto a ještě prostě s nějakými abilitami, jakože ti změní nějaké ability. To dělal Holinka nebo Skarvler? To už nevím, sami zda, že Holinka to nerobil, či? Alebo Holinka to bylo? Možná, no. O čem se bavíme teď, jaký je data risk? O tom... Template. To je úplně mimo. Lížně, jak tam dávali ty template změny, například, že Asarok dostal 20%. Už nebyl, vole, a to byl Holinka, jasně. Byl tam ještě už? Ne, nebo tak Holinka. Až tam byl? Kdy to kvitnul, tak půlce, ne? Půlce. Doskala kvitl někdy ty vole na tom, na kata. Já jsem idiot, já jsem, ok, nevermind. Ne, dobře, já bych se ještě tak přesunul k dalšímu tématu, takovému velkému. A to hlavně záleží teda na vás, jak to divákům vysvětlíte a to, jak by měl člověk začít s PvPčkem.
tedy jestli máte nějaké vaše tipy, triky nebo nějaké postupy, jak se k tomu dostat, případně jestli jste takhle už někoho, řekněme, učili PVPčko, třeba nějaký svýho kamaráda. Jako většinou to bývá hodně UIčku, jako když chce nějaký PVPčkař začít s PVP, tak většinou má takový to Star Wars UI, Elf UI, nebo co se to jmenuje, a tam jako tam vidíš strašně málo. Máš tam fakt kokpit, no. Takže asi nějaký normální defaultní UI a s tím bych asi začal. No, asi musíš to robit vidět, jo, ne, prostě abys si viděl. Člověk musí mít hlavně addony na nějaký pořádný. Ale jakože, jasně, addony jsou těž důležité, například Gladiator Losa, Omnibar. A mít to nějak poházený na tom, aby si fakt člověk viděl, kde má target, aby se musel viděl přes celou obrazovku, nějak ten jakoby rozházený, aby mu to vyhovovalo pořádně, aby nemusel lítat očima po celém monitoru zbytečně a taký věc. Za healera chceš vidět cooldown na to, že jo, na interrupty. Nevím, jak se to jmenuje, teďka to připadlo. No, máš Omnibar, jasně. Zastaví filtrovat, že máš tam dát stány a tak. Ne. Můžeš viac barov jakože na CDčka ještě. Já bych začal ve dvojkách rozhodně. Trojky jsou hrozně dvojky jsou fajn. Dvojky jsou jednoduché. Jednoduché, prostě tam se soustředíš na to, že prostě naučíš se healovat, robit damage. A tak je to prostě blbosti. Jasně, čistý UI, vidět friendly nameplaty i enemy, bindy, 100% bindy. A začít třeba s parabilitama a postupně přidat ty důležitý. Rozhodně třeba chceš mít nabidovaný trinket, aby trinketl co nejrychleji. Nebo cooldown nějaký, že jo, defenzivní. Jednoznačně chceš bindy, no. No a jako lidi z toho mají strach třeba, že já znám tu lidi, co prostě kliká potky v PvE. A to jsou dobří lidi prostě, proč to dělají, ty vole. Vždycky minimálně jednoho se prostě překliknou vždycky, nebo je to distrakt na chvíli. To je prostě, nevím, hodně lidí, co třeba nedělám, ale je to úplně pro mě stupiní a jednoduchý, lidi si nečtou spely. Prostě si zapneš si nějakého člověka, třeba co hraje na 16, 17 mmr, a třeba hraje, já nevím, plácnu retry pládina, a on na dva targety mačká Divine Storm. I když prostě vidíš, že Divine Storm ti v tooltipu píše, že děláš 100k, a templárem děláš třeba, já nevím, 230, tak ti logicky vychází, že prostě chceš dělat takový single target damage, že jo. Lidi prostě si nečtou spely. Mně přijde. No a asi podle mě úplně nejdůležitější věc je najít si stabilního člověka a hrát. Já když jsem začínal hrát PvP, já jsem byl garbage, já jsem nehrál nikdy healera. Nikdo nehrál healera v naší komunitě malé, PvP komunitě, tak jsem si udělal healera. Nehrál jsem ho nikdy, měli jsme 50% win rate. Měli jsme nejvíc arén na celém cyklonu, měli jsme asi 1200 arén tehdy a měli jsme asi 51% win rate. A jenom tím jsme climbovali, že jsme prostě porážili, učili se z chyb a furt hráli, každý den třeba 8 hodin prostě, jo. Až druhá věc je sledovat nějakých streamerů, co jsou dobrý, například hrají tvůj klasu, tak si jich pozrieš a vidíš, co robí, no, proč používají tento spell tu a teraz a tak. A když si sleduješ a vezme jich kopíruješ, tak to no, se já učil, že jsem pozeral ty staré movies, no, prostě jakože těch Sparker movies. Videa a streamy jsou hodně poučný a věci. Občas mají lidi na těch streamech takový ten addon, že to ukazuje, kterou ability použili naposled. A to si myslím, že je hrozně důležitý. Protože pokud člověk neví, tak jo, tak to je fakt dobrý, to je tohle. Je to dobré, no. Vědět, jakoby, jak to třeba hrát tu postavu. Naučit se taky hodně komunikovat, že PvP je dost o komunikaci a málo jako těch PvE hráčů, co hrajou ty arény, tak vůbec stíhá ti jako přitom něco říkat, co vůbec dělají. Je to tak, no, veľa ľudí akože zafokusuje prostě na to, že prostě čo robia, takže zabudnú prostě rozprávať a nepovedia nič viac menej. Jasný, takže prostě tak nějak hlavně si teda, kdybych to měl nějak schrnout, tak teda nastavit si ujíčko a bindy, to je asi čistý, první věc. Čistý ují. Čistý ujíčko. Jakmile nemáš bindy, tak jsi v nevýhodě oproti všem, co je mají. Jsi prostě pomalejší. Jsi pomalejší. Automaticky. Potom teda chodí hlavně dvojky, protože dvojky jsou teda, se tam teda naučíte teda víc. A další teda hlavně si teda číst spely, naučit se prostě si, asi bych obecně řekl taky vnímat svoji klasu, co vlastně ta klasa všechno dělá a tak podobně, co všechno může udělat. A ještě teda, to jste ještě říkali, kluci, jít třeba na Icy Veins, přečíst si jo, tam fakt jako no, základní ID, základ, skill cap, guidy, skill cap. Jo, jasný. Adony, hlavně mi dá Adony nějaký. Právně jako Adony, jako lidi se smějou Icy Veins.
Lidi se s ním Icy Veins, ale takový ten hrubý základ jo. Tam je prostě. Základ je vždycky na Icy Veins. Vždycky je tam nějaký základ i na PvEčko. To PvEčko jsem tam teda nikdy nekoukal. Fakt jako se přiznám, že nikdy ani... Na PvP bych jsem skoro pozdělal Skill Cup, tam je to dost decent. Ale tam si to musíš asi předplatit. Nebo jako když chceš být fakt try hard, tak můžeš si zaplatit coaching za goldy a můžeš jít s někým, kdo ti to bude vysvětlovat. Blizovi třeba můžete napsat. Zdává levně, jenom 20 je sice drahej, ale zase podporuje TSK scénu. Jo a samozřejmě tady ještě lidi píšou makra, taky nějaký, nebo využívají se ještě makra, nějak víc. Tak je samozřejmě nos taky. Makra do fokusu, Fokus fear, to je právě to nejlepší, ty guidy, pozor, například to Skill Cup, tam máš většinou ty makra všetky a potom ještě nějakých těch streamerů a tam máš, většina prostě těch streamerů a tam prostě v tom description, ty všetky makra, co mají oni používají, jakože. Já jsem teda občas koukal na Snow Mixy a ta nevím, jestli to tam má nebo ne. Tam jiný gameplay. Prostě je tam něco jiné. Oh shit. Pět z desíti. Snow Mixy má 3300 rating, jsem se díval, ty vole. Blastuje, no. Já se cítím normálně jak odpad, ty vole. To pak bang, no. Double bang. Dobrý, necháme Snow Mixy a... ještě bych se teda vás zeptal, protože už jsme tady docela jako probrali to, v čem tak nějak Blizzard zhruba selhává jako takový, že je to hlavně ten balanc a že v podstatě tak trošku zaspal dobu. Myslíte, že to taky tím, že to třeba i špatně propaguje, nebo že to teda propaguje málo obecně, jako e-sport třeba? Tam není co propagovat už. Tam není co, no. Je to tak, no. Oni zaspali, tak já nevím, 7 let. No, 10. Dobře. Ako začali to teda změnit tryhardi, viac blížne by som povedal, že to začalo tak tryhardi s tými turnajmi a tak. Ale ja si myslím, že to je už dosť neskoro, akože. Mne třeba přijde, že ty turnaje nejdou vůbec vidět. Já třeba kdybych třeba neměl přímo v odběru nějaký třeba jako vovkarský kanál, tak... Ja tiež nechám, prečo to napríklad nedajú na Battle.net, prostě, že no, beží tam turnaje. Oni to udiali jednou, myslím. Oni to udiali, ale jednou. Bolo to párkrát, ale... A sami myslím, že to bolo v práve... V Lížně jsem myslel, že to bylo. Bylo. Když jsme byli v tom Polsku. Jo, tom jo. A to bylo nejvíc vývrou. 100 lidí, vzpomantu. A to bylo prostě, nevím, proč to nerobí. No a pořád je to... Tam sednout, no, nějak by to bylo takový. Pořád to jsou malé čísla, jako oproti tomu, co třeba dělají ostatní hry, které prostě mají okolo toho, no i když ty mají okolo toho spíš udělaný content třeba jako Worlds na LoLku a tak podobně a to... Jako hej, ale třeba... máš třeba dropy v různých hrách, proč ty nejsou dropy třeba? Protože Petící, nebo třeba, že ti to přidá 2 dny game time třeba, proč něco takového tam není? Protože už Blizzard spolupracuje s YouTubem, to je jednoduchá jako... A tak greedy, můžeš zavést i na YouTube tady tohle. Něco greedy. Tak ono otázka, jestli se mi to vyplatí, že jo, jak jsem jako zmiňoval, tak ta PvP komunita je prostě minorní, že jo, v té hře, tak... No jo, on prostě hovorilý právě byl, jak byl ten turnaj v Lížně, tak tam bylo 100 000 viewerů. Jo, jako snaží se určitě nějakým způsobem, že jo, už to máme i v launch. Kdyby to propagovali viac, tak já si myslím, že bylo viac viewerů. Jako já jenom vím, že oni bojí, bojí ty PvP, bojí ty tojky, ne? Že podporují Mythic Quest a PvP, jenže to oskemovali těch hráčů. No, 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 to je taková další, jako další příběh sám o sobě, kdy vybírali na price pool hráčům a potom to prostě najednou zmizlo někam. Ne, je to fakt, jo? No nezmizlo to. Ne, nezmizlo to, tak, ale dali oni tam... Oni povedali, no. Že dají 300 tisíc, dajme tomu pre PvP a potom 300 tisíc pre PvE a potom ešte tých 10% z toho, čo sa vyzbieralo, sa pripojí ako k tomu 300 tisíc, čo tam bolo ako ten price pool základný. Lenže oni potom vyzbierali hrozne veľa, tak vycítili situáciu a vymazali viac menej tých 300 tisíc základných akože ten price pool. Jako, oni myslím dokonce řekli, že to dorovnají ty příspěvky od lidí. No a evidentně lidi o tom měli zájem až moc, no asi, tak od té doby ta důvěra k tomu asi moc taky úplně není. Nebo... A to nemůže být tak greedy prostě za takovou obrovskou společnost, tak... ne ty vole? No, jako můžeš evidentně. Tak on to asi dělá Activision, tady tohle všechno. No ale každopádně jako i to asi, na to jsem úplně zapomněl, na tohleto, že se vůbec dělo. To je fajn připomínka, to je asi důvod, proč lidi to tak nějak jako otrávilo, že prostě, že stejně to asi nebude mít nějakou budoucnost, jako, nebo že lidi cítí, že to třeba nebude mít ani žádnou budoucnost. Já si myslím, že to byla velká chyba prostě, já nevím, proč to urobil, i keďže mohli ďalej pokračovat s týmto a přidat nějakých mountů a takéto prostě věci, a to bylo jen tojka. To bylo jen, koliko to bylo, 2 tojky sa mi zdá? A bylo to inčin prostě. Já si myslím, že to jako spravili velkou chybu s tým, že prostě byli moc greedy a chceli viac peňazí z toho, tak.
Není teraz oni nebudu nič. Teraz už to nebude tak, ako kúpia to ľudia stále, keďže presne, jak si hovoril, že proste 13 alebo 14% ľudí proste kolektuje veci proste vo ovku, čiže títo ľudia to kúpia na 100%, lenže veľa ľudí proste už to nepodporujú, keďže videli, ako sú Blizzard greedy a vzali si tie prachy, tak budú mať uprdové. Takže teda mluvit o WoWku jako o nějakým i budoucím úspěšným e-sportu se teda vůbec nedá, říkáte? Tak ono je taky to, že ty arény prostě nejsou pro normálního diváka jako nějakým způsobem zajímavý, že jo? No ne, oni nejsou friendly. Je to zdlouhavý. Friendly je jako boring, je to dole. Je to dole. Ty si zapneš... Ty pauzy mají tam strašně dlouhý pauzy mezi těma arény. Tak jakože prostě s tými pauzami nic nespravíš, to máš jako keď pozeráš CSko. Keď pozeráš CSko, dajme tomu a skončí mapa, tak prostě jasně, že máš pauzu. No ale dobře, máš hry, máš dlouhé hry. Což je nudný, ale největší problém prostě, ty to pustíš člověku a on neví, co se tam děje. Ty si pustíš CSko a vysvětlíš tým proti nebo týmu CSko jednoduchá červení. Hra, tak jednoduchá hra. No, jasné, CSko jednoduchá. No jasně, ale tohle prostě nemá nový vývry, WoWko nemůže mít nový vývry. Proč? Kdo by se na to díval? Ty lidi to nechápou, že jo, pokud to nehrajou. Tak keď jsem si zapomněl, určitě jsem to nechápu, co se tam děje. Jako, teď aspoň no, jsem rád, je to že... prostě tak. A to zase tam CSko se střílí a skáče, že jo, tam ono taky, to je FPS hra, jako. No, jenže to není full FPS, to zajímavý pro tebe. Tak jako není úplně, že jo, tak je to semi, že jo. Tak. Jo, ale to bylo vidět, jak do Overwatche Blizzard nahrnul strašně moc peněz, strašně moc marketingu. A teraz je to prostě už finished. No dobře, ale minulý rok, kolik to mělo? 300 tisíc lidí na Twitchi, protože tam ti dávali skiny, padali ti tam zase nesmysly, propagovali to na Battle.netu a mi bylo úplně líto těch ostatních her od Blizzardu. Starcraftku úplně katlej, Hocko, dead, WoWko. Tak taky to uzemnili prostě. Oni se ani nesnažili. Tak Overwatchu si zase to nevyšlo. WoWko mi právě, že přijde, že oni se moc nesnaží a aj tak to získá decent vývrou. Asi jo. Prostě oni vůbec do toho nič nerobí a prostě aj tak to WoWko získá decent vývrou oproti hrám jako právě Hocko. Protože prostě Hocko tam pampili chvíli a málo to šit vývrou. Ještě horší než WoWko, sami zda. Jo, to bylo 10k třeba. 20 max. WoWko má jednou tolik, mělo jednou tolik. WoWko je prostě unikátna hra, prostě Hocko je, to je horší WoWko a Dota. WoWko jako? Prostě nemáš inu, nemáš takovou tu prostě hru. Diskutabilní. Ono je WoWko už tady takovou dobu a pořád prostě je to o tom, že když už se na to lidi kouknou, tak prostě lidi třeba poznají, že tenhle Alík, tenhle Hordiák, prostě už mají k tomu nějakou... Jak to říct česky, no prostě už se s tím trošku dokážou zžít, že prostě, nebo že vidí, že tam hraje Paladina, což musím říct, že to udělali, myslím, že to udělali na začátku BFAčka, že trošku upravili ty efekty těch jednotlivých spelů a že trochu zvýraznili nějaký ty ataky a tak podobně, aby to bylo takový trošku přehlednější. A to myslím, že tomu dost pomohlo, nicméně pořád to není dost a pořád třeba jak tady byl ten skandál s tím price poolem, tak to podle mě už docela dost jako tu důvěru prostě nebodalo, no, tam už asi není moc důvod. Jakoby zase WoW hráči jsou strašně loajální. A člověk, co hraje WoWko nějakou dobu a kvitne to, tak on tu hru nikdy nekvitne jako na pořád. To vždy vrátí. A vždy důmet. No, ty lidi jsou loajální, pro ně to prostě je kus života. A lidi jsou, já nevím, jaký je jako průměr. Mě to miluje. Jako 30 plus prostě, jako to jsou lidi, co mají rodiny, začínají třeba v 15 u té hry a hrajou to prostě celý život, že jo, tak jak já. Jednoznačně, aj málo nových lidí, málo těch mladých lidí, co hrají WoWko, to je ten problém, si myslím, těž. To já právě teď právě se vracím k tomu průzkumu, že to teď akorát vidím, jak to říkáte, že já jsem měl dneska právě ty výsledky toho průzkumu dát na net a nakonec jsem to nestihl, ale to nevadí, tak trošku budu mluvit ohledně těch, okolo těch údajů, co z toho mám. Největší skupiny tam byly 24 a 27, co se týče jako věku, a s tím, že noví hráči prakticky nejsou. No, třeba lidi, kteří začali třeba od BFAčka, nebo od Legionu, jich začalo víc a Legion mají hodně lidi rádi, ale vůbec už ty lidi nezačali nově. Všichni začali prostě na TVCčku, Botlku, případně Vanille a už to nemá prostě kde brát ty noví hráče. Kdo tak například v PvP, aspoň ta v té top scéně, tam sú viac menej tí istí ľudia proste posledných 5 rokov. Až na nejaké výnimky, napríklad teraz ten Fuston je taký mladý, 17 má alebo 16. Tak tam máš starý fotry, Hydra hraje kurva od roku 2008, ty vole. Sami staříci tam. Tam hraju už 12 let, ty vole. Jako Blizzard je taky mladík svým způsobem, ty hraješ vlastně od mobka, dá se říct kompletivně. Ty jsi řekl jako mladík, jako. Na české scéně... Já jsem WoWko, jenže prostě vezměj na top scénu, jsem se dostal až na začátku WoWka.
Na český podal, scéně jako mají maximálně Vuxala, že jo? Vuxala je taky mladíček, všichni ostatní jsou starý fotři, protože se nás to vyhoří. Je to tak, no. No ale to takhle, abych se teď tady trošku k tomu už vlastně přesunul, jak jsme se tady trošku dali ty nový, nebo ty, že už tam jsou hlavně ty starý hráči. Zkoušeli jste Classic WoW? Ano. Jo, jako. Do expulsom a... Level 30 drog. Mám 55, bo jsem to nedokončil, stačilo mi. Mě kvitli ti, jako ti je ty ovci v té jeskyni, 2 hodiny se tam farmil quest. Kvitlu. Jo, já jsem tam mal ten quest, to jsem mal 5 minut jsem to robil. Ne, fakt jako vanilla to není pro mě, to je hrozně slovo. Ono to nemalo si tak, jako já jsem to vyzkoušel, bavilo mě to, jak jsem to expio. Jak jsem to expio, prostě tam byl pro mě konec říky, že tam nebylo čo robit. Takže ani PPčko. Třeba si to PPčko, to jsou BGčka a to mě nebaví. Ty BCčko asi dojedem, když tam budou areny. TBC bude huge. To je huge, no. Ale přitom ty BC areny jsou garbage. To je jedna z nejhorších prostě aren. To bylo, to jsem hral na... Hunter Druid 45. To je více jak Vanilla 2, jakoby. Viper Sting? Votlik začneme zábavu, až si tady Votlik, tak to zase rozjedu. Votlik to bude insane, ale ty víš, jako, ale... že si zahrám jednoznačně, ale keďže jsem to už hral na privátnom servi, tak nebolo... 40, ale už jakoby no. No. Votlik bude tak za 8 let. Votlik bude tak za 20 let. Já si nemyslím, že Votlik bude za 8 let, tak ty pojem... Ne, oni zase... 3 roky, 4, no. Max? Oni asi chtějí to zase na to navázat, protože oni vědějí, že jo, nejsou tak debilní, aby prostě nevěděli, jak se lidi těší ani na ten Votlek a jak lidi prostě farmí ty postavy a tak podobně a chystají si alty jenom kvůli TBCčku Votleku. Tak to snad jako, snad to pustí jako ten Votlek jako takový, protože tam podle mě to se hodně lidí vrátí. Je to pravda, no, vím, že já mám kamaráta prostě čo, právě se chystá už na to TBCčko, je připravený, má 20 000 goldů na farmené, prostě surky na provky a tak. Takže... No takhle, já se spíš zeptám trošku jinak. Myslíte si, že to má větší potenciál do budoucna třeba v tom PPčku nebo obecně v nějakém e-sportu, než třeba ten retail, když už to je tak umrtlený? Já jsem právě nad tím rozmýšlel, že jako by to vyzralo, že kdyby chceli urobit nějaké ty turnaje. Jednoznačně tam budou nějaké turnaje na TVC. Většinou to budou ty lidi, prostě ty streamery možná urobí nějaký turnaj, ale či Blizzard robí nějaký turnaj, tak robí teraz nějaké ty Battleground turnaje, ne? Na tom, jo, na klasi. No. Na to se dívali asi celý den. A i v podstatě 3v3 turnaj tam bylo, Otok, no? Jednoznačně budou nějaké areny, si myslím, od Blizzardu, nějaký turnaj, tak, taky něco. Jako já se bojím toho, že to nebo bojím, jako spíš to bude takový, že potom se na to TVCčko třeba nebo Votlok se by se koukali víc, by se koukalo víc lidí než na ten retail, což mi už přijde takový zvláštní. Ale... Tak, já si právě myslím, že možno to nebudu kvůli tomu chtít urobit, možno urobit iba taky menší turnaj, s menším price poolom. Keďže by to bylo, já si myslím, že nefér vůči hráčům, čo hrají retail, keďže veľa ľudí například, vím, že hralo Votlok 10 rokov, tam trénovalo, aby byli decent. Ale já si myslím, že jakože TBC jako bude huge, ale že to dopadne podobně jak Vanilla. Prostě po roce tam bude hrát pár lidí, jinak potom neštěkne pes. Z jednoho prostě důvodu. Jako ten data disk je super, ale to máš všechno v nostalgii a ono... Je to broken, všechno je broken. No, ono, já vždycky říkám prostě, že čím novější data disk je, tím tam jsou jakoby lepší změny. Ne ve všem, spoustu věcí vykurví, jo, ale máš tam spoustu změn, co prostě udělají tu hru lepším prostě. A já nevím, když budeš hrát Votlk znovu, co tam, myslíš, že tam budeš mít nový lidi, co to budou tu hru znovu hrát? Ne. Oni splitnou lidi, oni vezmou některý lidi z retailu, půjdou tam, to znamená na retailu bude méně lidí a na těch classic serverech bude půlka z toho, já nevím, to je začarovaný kruh podle mě. Si myslím. Jako ono teď jde docela vidět, že spousta lidí teď třeba z toho klasiku, že třeba začali hrát klasik, protože už je třeba nová hra vůbec nezajímala, nebo vůbec jakoby ty nový verze, tak tím, že začal klasik, tak teď třeba ty hráči z toho klasiku se přesunou taky na Shadowlands, protože si to chtějí prostě zkusit jako novou hru, protože to prostě znovu chytlo. Takže je dost možný, že z tohle hlediska to možná ještě víc podpoří ten retail, nicméně si myslím, že co týče PPčka, tak spíš se radši budou lidi překlánět k tomu TVCčko Votlku, protože případně jestli pojedou i dál třeba do Katáče nebo do Pant, tak tam podle mě spíš budou asi jet lidi to PPčko v těch verzích, než aby to jeli na retailu, pokud teda s tím něco zásadně neudělají. TVC bylo velmi nevybalancované, tam si víc méně musel v PvP hrát Resto Druida, to byl asi jediný healer, by jsem povedal. A potom, co se tam ještě hralo?
Double Hill Priest. A nebo Double Shokadin. Age of Rogue, asi Boy Broken. Hunter Boy Broken. Celestial Lock. Jo. Já jsme to vypracované prostě. Ale to jsou k sami zase, že to budeš v těch posledních sezónách, budeš věc tanky. Kvůli tomu Giron, Resilience a tak. Záleží, jak to jakoby pojmou s tím pečováním, že jak tam budou rychle dávat ten content a podobně, ale co se týče těch aren, tak... Tak jako to bylo na klasiky byl instantně ten poslední patch, ne? Jo. Já si myslím, že tam dají těžně poslední patch. Jako dali tam jakoby rozdělení toho contentu, co tam budu jakoby dali tam takhle, na Classic dali poslední patch z hlediska talentů, z hlediska mechanika tak podobně, že vlastně, že tam dali talenty z 1.12, dali tam prostě gear z 1.12, nebo obecně item systém, což znamená, že tam že oni na vanile v průběhu prostě změnili nebo zlepšili nějaký itemy, aby se lidi rychleji kečapli, tak ty byly rovnou z začátku na Classicu, proto se taky ten Classic za začátku takový jednoduchý, protože tam byl diametr lepší gear, než by normálně měl člověk dostat z začátku. Takže to je jako, tohleto by mě zajímalo, jak chtějí udělat na TBCčku teda, protože TBCčko bylo v tomhletom takový dost zmatený, že tam, jako jo, už tam byly nějaký raid tiery, ale jde tam o to, že prostě jeden equip souvisel s támhletím, támhle souvisel s támhletím, prostě bylo takový podivně všechno propojení a hodně zamotaný, že záleží, jak to udělají a já se bojím, že to udělají na blizzardovský způsob a prostě to nějakým způsobem podělají, ale co už. Jako třeba PvPčko tam je jasný, tam myslím, že už na TVCčku začaly seasony, že jo, jako podle seasonu tam už měli ty klasy, už tam měli gear. Jo. Musí ten Gladiator, potom Merciless, Vengeful. No tak to je tak asi jako jediný, co můžou pouštět postupně, ale jak to pustí ostatní, to fakt jako nevím. Tak ono třeba myslím, že v TBC jako první, co vydali, tak už bylo rovnou, že Gruul, Makteridon, SSC, Tempest Keep, to byl první, jako co vydali všechno. Mohli by udělat třeba nějaký revamp, já nevím, teďka jak máš ty definitive edice, prostě, tak třeba aspoň lepší grafiku nebo něco. Tak je to pravda, no. Ta grafika je pěkně garbage. Na tom. No, to je trošku zlepšený, to úplně jako jak to bylo, ne? Trošku tam jo, je to trochu jiný. Lidi brečili na Redditu, že ten set na vara vypadá jinak, než vypadal na klasiku, že tam je jiná barva. Že má jinou barvičku, no, že má jiný odstín. Petice byly normálně. No a tak oni tam jako dělají nějaký takový ty věci, já nevím, že třeba už to nemá stejný nastavování, jako to mělo kdysi dávno na vanile, že už si třeba můžeš nastavit, já nevím, třeba full HD obraz místo jenom HDčkovýho a podobné věci, ale jinak tam trošku zlepšili textury, ale oni spíš chtějí těžit z té nostalgie těch hráčů, takže spíš chtějí, aby to bylo prostě takhle starý, no, takže Alar pořád vypadá tak, jak vypadá. Ale co týče PvPčka, to tak tam záleží, co s tím zase vedou, ale nemají tam co pokazit, mi přijde zase na tom PvPčku, i když zase záleží. No, nevím, no, jako určitě tam něco bude broken, jako lidi si neuvědomují, že všichni jako na to vzpomínají, jako v dobrým na to TBC, no to relativně bylo dobrý, ale tam bylo taky prostě plno broken věcí a... No, normálně je to teďka normální PvP, co je teďka, tak jako je víc vybalancovaný, než to, co bylo na Votelku i TBC. Paradoxně, no. Jinak já tady děkuju moc Mičovi a jeho hordě za raid a host, díky moc. Jinak tady momentálně probíráme PvPčko, což znamená i trošku Mičovo téma, takže... se můžete tady ptát, za chvilku přejdeme na otázky z publika, tady se když tak můžete i ptát postupně nějaké otázky, které by vás tady zajímaly. Máme tady Dumeda, Blizza, Ruxiva, Snovyho a bavíme se tady o PvPčku. V tuto chvíli teda spíš o klasik té PvPčku. Dobře, takže co se týče tohle, tak teda skončili jsme u toho, že Blizzard tam nemá co pokazit. Co k tomu teda? Jako myslíš na tom klasik TBC? No jako obecně TBCčku a tak, jako, nevím, mně přijde, že tam nemá prostě co pokazit. Tak. Jako, svým způsobem ne, už to oni, když už releasnou to, co chtějí releasnout, tak už to pokazej, že jo. Když tam bude něco broučit. Takže, no,
Prostě... Když to nemají jak zlepšit, jo? Oni to nemají jak jakoby vylepšit, aby to bylo balancnutý, jo? Už... To by muselo být change a to by veľa ľudí prostě zťažovalo, že to není TBC. Ano, přesně tak, že? To by se zťažovalo. Že to není tak broken TBC, že tam není mainstand a takové věci. Jo, přesně to bylo... No. Zabiješ člověka ve studu, že mu dáš na 15 řin stůl, že? A randomně to brokuje, prostě tam je... To bylo největší problém, ty PCčka, tam je hrozně veľa... Je to prostě hrozně random všetko. Máš tam ty... Stun resisty. Stun resistance. Co tam ještě bylo? Disco resistance, také to prostě bylo. Že jo, taky měl třeba Guahu mám. CC si mohl resistnout těž. Spell penetraci si potřeboval. Jo. Jako já si z toho, já jsem z toho TBCčka si moc nepamatuju, protože mi v té době bylo 10 let a hrál jsem to. A to mám podrovný, takže já jsem taky tak trochu to. Ale byla to sranda v tom, že právě jsem sledoval bráchu, jak to hraje. A brácha byl v té době nějak strašně dobrý priest, prostě hráli to nějak kombinaci šaman hunter, nebo něco takového, s tím, že říkal, že to prostě proti sobě většinou moc lidí nečekají, tak díky tomu jsou vlastně dobrý. A jediný, co mi řekl, tak že bylo strašně proti ním broken, tak to byly dva holy paladinové, že to prostě nedali nikdy. No co udělal malý Honzaj, vzal si holy paladina, že jo, a ještě k tomu neverboval kámoše, aby hrál taky holy paladina. A tak jsem byl spokojený malý desetiletý kluk, který si hrál svýho holy paladina. Takže to je asi moje celá zkušenost TBCčka a fakt si toho moc nepamatuju. Takže se nic nezměnilo, jako bylo tý No asi tak, no. Teďka hraješ Varloka s devastačkama, jsem koukal, no. Ne, to už jsem taky změnil. Už jsem si změnil, už mám expedienty, když ty mi zase taky zrušej, no, za chvilku. Takže už mám full haste. No ale... Prostě uvidíme, no. Jako mně přijde, že ohledně to PPčka taky, jestli tak říkáte, že TCčko je nevybalancovaný, tak spíš ještě si lidi spíš asi počkají na ten Votlock, ale podle mě tam má prostě Blizzard potenciál to víc vyždímat, řekněme. Hlavně třeba na ty turnaje a tak podobně, protože lidi to prostě víc poznají než momentálně dnešní PPčko, co se týče retailu. Jo, tak jako obecně PvP na tom Votlocku taky je garbage, že jo, taky tam máš plno broken věcí a... Ale šaman, Destrolog, IKčka, Chaos Bolty, ovce 0,7 vteřiny, detní to. Na 10 sekund. To máš tečka, že? Ovce i tečka, 0,7. No, RNG. Vara Reflect, vole, co to bylo, Shield Bash? Na 5 vteřin. No. Na to kazuální hraní to asi bude dobrý, ale neviděl bych tam nějaký potenciál moc velký. Jako uvidíme, no. Já prostě nevím, já tam podle mě hlavně budou těžit z té nostalgie, takže to, jak asi říkáte, ta casual komunita to podle mě bude asi hrát mnohem víc, než momentálně teď, protože teď opravdu se dá říct, že to PPčko je jako takový, co máme teď, tak je prostě v úpadku a to už jsme v podstatě řešili. Zeptal bych se teda, máte někdo nějaký otázky obecně tady na mé hosty? Nebo obecně, co tady můžeme ještě probrat, jestli vám připadá, že se tu něco neprobralo? V případě ještě jsem tady viděl v průběhu nějaké otázky typu, no takhle, co byste třeba doporučili i za klasu, jako pro nováčky třeba, jako co týče PPčka, aby se to člověk naučil? Mage? Mage Rogue. Mage Rogue. Mage. Jeden z našich Mage. To je nejvíc broken klas, BFA to bylo nejvíc broken, PvE a PvP. Klasika. Takže prostě, a teď ještě Mage vlastně dostane hromadu dalších spelů, takže možná to bude pro některý nováčky asi moc zmatečný, bych řekl, nebo nevím, protože tam bude mít i zároveň far spely a nevím co všechno. Jako Mage. Co se týče Shadowlands. Jako když? Mu tam stávají, ale tam je tady snad nikdo nehraje Mage a se na nějaký jiný specialisty. No. No, že DHčko je taky dost primitivní, kdybych chtěl začít tam mačkat 4 spely. DHčko bylo, no, to velmi jakože easy class a v BFA by jsem povedal. Ty vole, já jsem nevěděl, co dělám, ty vole. A to je čusí damage, ne? Top. Točil, to tam ničil. Jsi neměl dávat burn, to je jediný, jak jsi to zvládal. Ne, já jsem nedokázal dát burn prostě a... To, ale to je jak máš recovery na to, dume. Máš recovery, no, ty to projdeš. Dobře, mám tady teda dál nějaký další otázky a to mám tady od Bjornsteina v chatu, že čau Blizzo, si number one best armstvar EU a já number two. A když tomu vada v BFA, páče boring AF a nesnáší roguny, co mají perma poisony, plus 70% slow a prej Blizzo, jak tě baví arms BFAčku?
No, asi tak ako na lične. Bavil ma tak prvá týždňa a potom už to bolo nič moc. Proste nemáš ability. Každý ťa kajtuje s tým slovom. Proste to je ďalšia vec, čo by v PvP nemalo byť, si myslím, že slov nad 50%. A práve ten var nie je až taký zabavný v poslednej dobe pre mňa. Skôr preferujem toho Monka, ten je zabavnejší. Jako Než Arnzvar. co se týče Monku, tak mi přijde, že toho buď člověk úplně miluje, anebo ho úplně nenávidí. Nebo že mu prostě úplně sedne, že hraje jenom to, anebo naopak vůbec. A dá se teda říct, Mňa že... práve mňa to hrozne začalo baviť na koncu Mujina, keď som začal hrať Monka. Mi to prišlo hrozne broken, mal si tam hrozne veľa stanov. Mobilita. Máš lepšie ability než Var. Len si to robil ho troška horší damage než Var. Teraz si to proste oveľa lepšie. Aspoň v tej poslednej sezóne BFA než Var. Dobře, zeptám se tady teda dál. Teď tady otázka na Dumeda, který se tady množí. Nejdřív tady máš od nějaký Dominiky, jestli si ji vezmeš za ženu To je jasný. Dom je miláček. a potom, kdy začneš streamovat. A nevím, jestli chci, protože já když si streamuju, tak já si neužívám ten content naplno a musím prostě filtrovat občas nějaké věci a nemůžu říkat n-wordy prostě a nemůžu pomlouvat lidi, kteří normálně pomlouvám a prostě nejsem svůj, jak kdyby, když streamuju, ale možná to tam hodím na Shadowlands. Okej. Je tak ten prosinec. Až kvitnu job. To si říkal dlouho. Na comeback. Tak on to musel teďka delaynout, že jo, jak delaynul ještě Musí delay note. Pak to kvítne na 2 měsíce a se bude zpátky víc. Dobře, máme tady další otázku a to otázku od Denise, který se ptá, aký máte názor na Afliloka a jaký podle vás bude v Shadowlands. Tak Varlok je vždycky Teraz. taková obecná jistota, jakoby, co můžeš hrát do dalšího týru, nebo vyjdat tady Jsem vždycky se jeden z díval na těch nějaký tyto top. bloky, to nějaký streamy, to, tak co se týče teda PvP, tak já nevím, to je asi overall otázka, že? Co se týče PvP, tak si hodně lidí stěžovalo, že to není takový dobrý v PvP, že to má takový píl, jako má Destro. No, Takže jako. těžko říct, jak moc se to bude hrát v PvP, no. Jestli to podle mě na nějakým tom high levelu se asi bude hrát spíš Destro, si myslím furt. Co já teda mám jako zkušenost z bety, tak je to tak 50 na 50, co tam ty lidi teďka hrajou. No. Spíš teda afly, jakoby. Jo, hodně lidí testuje, to vím, ale jakože to jsem slyšel teď o nějakých těch loků a tak většinou spíš jakoby Destro říkali, že by bylo, že jakoby overall asi lepší. Tak uvidíme, no. Těžko říct. Takže uvidíme teprve spíš asi, ono taky záleží, on teď stejně Blizzard každý týden mění, obecně ten Shadowlands, to by asi chtělo taky tak nějak říct, že minimálně teda v PVčku, nevím jak to teda v PVčku, jestli tam už se něco ustáluje nebo ne, ale v PVčku je to takový, že minulý týden byl dobrý Hunter, další týden byla dobrá Roguna, teď prostě se jenom čeká na to, co bude dobrý dál a je to takový zvláštní no zatím a prostě jde akorát vidět, že ten Shadowlands akorát nemají hotovej, co se týče z tohohle hlediska, hlavně balancu těch klas. Jinak máme tady teď teda otázku od Miče a to má, ten má dotaz kolem toho, že jestli si myslíte, že Blizzard vybalancuje, vypne některé broken PvE trinkety v ranked PvP, nebo bude meta s resurrect trinketama a 2-0 dress gut. Tak. Jednoznačne to nevypnú predtým, než to bude broken. Bude sa to s tým hrať, dajme tomu 80% sezóny a potom možno Klasicky. príde prvý nerf na to, ktorý Ke určite konci. bude proste enough, ten nerf, a možno potom neskôr to úplne zničí. Napríklad teraz absolútne nič nespraví z Destragardom, pritom taká malá zmena, napríklad ako že Destragard by bol na global cooldowne, by bola decent si myslím, ale neurobili nič. Takže neviem. Podľa mňa nič. Oni nikdy s tým nič nerobia. Dobře, máte ještě něco k tomuhle obecně, jestli to v podstatě Blizzard tak nějak řeklo, tak nějak za všechny? Řekl to To docela perfektně. shodnou to. No. Jako si někdo pamatujete jako na kata Vara, jak tam byl ten Dragon Trinket, tak to byla taky pěkná shit show, jako. To skoro ta zbraň byla, ne? Broken. Ten tentakly se tam prokoval, to bylo No kec. A tak počkej. to, ten var byl úplně garbage bez toho. No Úplně garbage. to je pravda, to je pravda. Var byl nehratelný. Ale měl throwdown, co nešel trinketnout. Nejvíc ace ability ever, co tam dal. Protože ta postavička se musela zvednout. Jsem se zvednout. A Ale to
A tak to by to mal byť so Stormboltom, si myslím, že by si odletel, vieš, a dal ho na zem. Na také, na takých 5 sekúnd, na nemôžeš to trinketnúť. Dobře, já se teda přesunu tady dál a to tady Tommy Klomáček se ptá, jestli by se vás mohl zeptat, jaký spec šamana je nejlepší na PvP? Porobil som, že Resto a Elemental, jeden z týchto dvoch. Záleží, či chce healovať alebo robiť damage. Tak. Chce robiť damage, tak. Ani jeden z těch speků není akože vůbec na úrovni, co by měl být. Snovi to kvitl po 10 letech. Šaman, já jsem musel kvitnout šamana, no teď. To bylo hrozné. Ale šaman je decent teraz. Teď je fajn, tam zavkuješ tam ve Wolfově, no. Když se to lidi baví, tam nic nedělá, tak... Sen tam spáchneš a to ti akože prostě... Peťovanie snovy, spáchuješ tam. Zlatý kata, ty rozpochovanie. Já jsem na to neměl tam avkované ani nic. Teď to přijde, teď zase naše dovolené, ten člověk bude jenom riptidovat, takže to je zábava zase. Splachovat. Můžeš splachovat záchod tam, se za šamana. A co ten, co NH šaman, ten vůbec nic, pořád? Pure shit. Já pochybuju, že si od začátku BFA asi by som podal, že nič. Bylo to nehratelný, po první sezóně BFA to bylo nehratelný. Ne, protože mi přijde, že i právě na tom týden zpátky taky prostě Aferoš by prostě úplně smazal NH Shamana, protože prostě je úplně na nic, takže evidentně je to prostě v PvPčku takhle, že prostě nic se s ním neděje. No bylo to jakože broken, by som povedal na začátku PFA. První sezónu. V úvodku to bylo tiež broken, v Líčně se mi zdá, že to tiež bylo, ne, broken. Nebylo špatné. Bylo decent, ale prostě... Oni to ponerfovali ten self-healing, že proste si nehealoval skoro nič, tak proste ten challenge bol useless. Na začiatku tejto sezóny to bolo trocha decent, jak si mohol stackovať tú verzu, ale ten konflikt bol broken. Že ten konflikt mal 100% bonus z toho v stane, takže proste šaman nezdechal viac menej proti kvasom ako rogue v stane. Lenže to on nerfuje ten konflikt, no a je späť šaman proste. Nemôžeš hrať šaman, lebo proste chcípneš. Instantne varia. Jasný, takže pořád ten šaman jako takovej je prostě takovej, Jakože, nechceš, to nechceš. OK, mám tady prej otázku ještě na Dumeda, od jistého Rotiuse. A to je, jak se ti líbí v mindsetu, Dumede? Strašně moc, co tam prostě, je to skvělá korporace, jedna z největších guild ve střední Evropě, fakt jako... Jsem nesmírně rád, že můžu reprezentovat takovýhle jméno a takovýhle prostě kapacity, co tam jsou. A doufám, že ten sponsoring vyjde s tou Alzou. Takže shoutout mindsetgg.eu, nabíráme influencery a jiný celebrity. OK. Dobře, ještě tady je otázka od Luka a ten se ptá, kdo bude lepší z milí, jestli DK, Varior nebo Paladin, neví koho mainit v Shadowlands. Aby som menil Rogunu. To by bolo asi lepšie. Ja lepší choice. Na tým si nevysel úplne. Blablasnik. Comeback Blablasnik. Ať byl comeback. Tam ničil s Ruxom, ty vole, nejak si? Neničili, no. Takže v podstate... DK, Palavar, ja by som povedal, že... DK overall, po mne DK určite. Ja by som povedal ten DK alebo VAR proste, ten Pala je proste vždy garbage, ja zmením. To je najhorší z toho, ale... Ťažko povedať, obe klasy, všetky tie tri klasy sakovali viac menej v BFA, takže... Je to ťažké povedať. Dobře, ja teda tady, vzhľadom k tomu, že už tady moc otázek není, nebo spíš, že už sú tady v podstate jenom pořád ty samý, a to buď na nejakú specifickú klasu, nebo... Nebo nějaký vyloženě troll otázky. A nebo tady ještě je tady otázka našeho prísta. Jaký máte obecně názor našeho prísta? No, jako vypadá to decent, jako pořád stává něco mění, ale co se týče jakoby toho gameplaye, tak je to takovej, jak to říct, no. Něco mezi kata a mop levelem. Týče toho gameplaye, ale pak záleží opravdu na těch covenantech, co tam bude. Jasný, jo. Prýč jako je decent, je zábavnější jak teďka, teďka je to takový nic moc. Takže asi můžeme jako... Můžete hrát SP, no. SP Busted, Rux, Rux, tak ono pěnou, můžete hrát SP, je to tady. Můžete zkusit, no. Člověk, co prostě kvitl Shadow Priest a po 10 letech začal hrát Loka. SP Busted teraz, těž, v God Combo. To je nudný, jo. God Combo, to vymyslel Kelci. Jako vypadá zábavně tyto SP, no, na tom Shadowlandu, já jsem se na to díval ten pou a docela to blastí, no. Lepší než log, vole, mě teď jakoby, bych řekl. Jako to už v podstatě teď nějaký ty předělávky toho Shadow Priesta teď budou už na tom pripeči, takže uvidíme, jak to bude vypadat ještě bez těch covenantů a
co s tím udělají ty kovenanty jako takový. Dobře, tady máme ještě otázku na Bliza. A to, jak dlouho ti trval prvýkrát hitnout Gladiátora? No, keďže na live jsem začal hrát na začátku Kataklizmu, jsem hral prvou sezónu, potom jsem kvítol, potom jsem druhou nehral. Třetí sezónu jsem mohl hitnout Glada, lenže jsem kvítnul a išel jsem hrát Volko. Takže jsem hral, až to bylo v sezóně 14, to bylo Mobko. Zda Rangit na rovno. A to jsem dal Rangit na rovno. Ani ne Glada, takže Rangit na hned. A co je ostatní? Co je ostatní, kdy jste hitli poprvé Glada? Já jsem to hitl s Blizzem ve stejném týmu. Blastili to. Já jsem hrál... S9? No vlastně, jsi hrál Double DK. Stalin Cleave, nebo jak se to jmenovalo. Mm-hmm. Hitler Cleave? Hitler Cleave. Bylo to Hitler. Já jsem hrál na Offi s jedním, nebo s kamošem, s Čechem. Tam hrál Discopista, jsem hrál Leta na S8. A zahrali s Hunterem, který byl z Iráku. On byl hrozný magor, tam padaly bomby, to bylo normálně, že všechno padaly bomby vedle něj. A to jsme měli asi 2650 a Glad byl tehdy, já nevím, 2750. A S9 jsem to dal za Resto Shamana, co to bylo? Log Mage, myslím. A to jsem fakt hrál hodně, jako. Takže víceméně jednu sezonu asi. Jasný, takže já třeba vůbec jsem takhle nikdy PPčko nehrál nějak víc, takže pro mě je to taková už zapovězená zóna tohleto. Já jsem teď poslední dobou rád za krv a za 15 na M+kách a tak. Takže co se týče mě a PPčka, tak bohužel u mě vůbec nic. A co vím, třeba my jsme teď plánovali, se pořád dohadujeme právě s Herdinem, jak to uděláme, pro je Herdin, jak by taky strašně rád hrál PvPčko za svýho Variora. A tak prej má mít s ním, no, dva dvojky, takže to bude, možná bude content zaručen, tyjo, na tom, na Shadowlands. Ale uvidíme. Content bude určitě, to je jasné. To je prdel, no. No, uvidíme, no. To je taková, řekněme, už věc do budoucna. Nicméně, já tady ještě si využiju tenhle prostor, když se tady kvůli PPčku všichni, tak tady mám ještě takovou jednu věc, která se bude dít za 14 dní, a to turnaj v podobě Dell Gaming Weekendu, kdy v podstatě bude PP turnaj, 2-2 PP turnaj v sobotu 24.10. S tím, že se můžete se přihlásit do něj do 15.10. přiložený na té stránce dellgamingweekend.cz. A myslím, že už tam je, Ruxy, ty už tam jsi taky zaregistrovaný, co? Já jsme tam zastavím a jako bude to strašný troll, že jo, je to na prepatchi. Jo. To na prepatchi, bude to něco. Takže vlastně vůbec nezáleží, jaký máte gear skoro, no. Jako aspoň to bude sranda v tom, že v podstatě bude mít víc lidí šanci, že se ani tolik nemusí gírovat a tak, takže se rozhodně přihlašte. Za první místo je 5000, za druhé místo 3000, za třetí a čtvrté místo 1000, takže i ceny tam jsou, plus ještě tam bude hromada věcí pro diváky jako takový, takže webovky tady máte, můžete se přihlásit a budeme se na nás těšit s tím, že já ten turnaj budu komentovat, takže z toho důvodu taky mám tady ten podcast, abych si tady trošku, řekněme, nahnal nějaký vědomosti, ale myslím, že to bude taky tak sranda. Rozhodně se zaregistrujte s tím, že samozřejmě tam k tomu víkendu, bude tam ještě v neděli potom Age of Empires turnaj, takže pokud tady někdo z vás hraje ještě Age of Empires, tak se taky můžete zapojit. No a zpátky teda k podcastu. Takhle, vzhledem k tomu, že už tady obecně nejsou asi žádný dotazy, tak bych to asi pomalu ukončil, když tady ještě koukám, jo. Co se týče Dumeda, tak ten už říkal, jestli bude nebo nebude streamovat, takže jo, jinak záznam jako takovej tohle podcastu bude na mém YouTube. Doufám, že snad už zítra, pokud zase UPC nebo Vodafone nebo kdokoliv zase neřekne, že prostě ne, protože je internety. A uvidíme. Jinak ještě tady máme otázku na Blizzard, co říká na Bajžíru? No, ho moc nesledujem, takže. Ale počul jsem, že má nějaké vysoké ratingy, takže asi to pásní. Jak máte nějaký konkrétní lidi, na který koukáte třeba ještě co týče streamerů? No, ani bych se měl povedal. Strader a Metaforce.
Já většinou podívám FIFA stream. Crusader je insane, hej. Tak, Crusader, jo, Crusader je insane. Crusader jsem, no. A ještě Fatal Fury, taky dobrý, no. Tam pásuje. Ship Machine, nejlepší český streamer. Jako já jsem akorát koukal na tu Snowy, no, takže. Nebo, ne, Snowy, Snowy, ne, Snowy, no. Snowmixy. No, Snowmixy, no. Takže tak. Tak to se nedělal kvůli gameplay, že ne? No, to, ne, to určitě. Tak ono obecně jako vidíš holku, která hraje PvP, že jo, to prostě jako... Ne, ona ho hraje, no, jakoby, no. Ale kvůli tomu tam nejseš. Prej, tady máme, jak máme tady ještě jeden dotaz od Miče, a to, kde jsou přihlášky od Blizzard Snowy na 1v1 turnaj? Jeho. No, jedna v jedna, to nezní moc zábavně. Asi tak, no. Ani nevím, co bych tam hrál, jakoby. To 2v2 ještě ne, nebo, ale jako 1v1, to je ty unbalanced hře, jakoby, nevím, no. Jako je takový cirkus, no. No, každopádně... Jak člověk nehraje Rogunu nebo Maga, tak si v tom turnaji stejně nezahraje, že to je asi jedna. Jinak, co se týče Zeepa, jasno, Mixit, o tom jsem slyšel a to bych tady nerozebíral a dostal jsem se k tomu úplně náhodou. Nicméně, to jsou řekněme už dramata, které jsou kolem těch lidí a to už bych tady neřešil asi. No, každopádně bych už teda pro dnešek končil, protože už máme skoro 9 hodin, což znamená, máme tady nějakých 1,5 hodiny podcastu, které jsme začali dneska později, nebo... Kvůli tomu, že prostě, že jsem trošku nestíhal. Každopádně já moc děkuju tady svým hostům, děkuju moc Blizzovi, Dumedovi, Ruximu i Snowymu, že se tady zapojili do mého podcastu o PvPčku a myslím, že jsme toho probrali docela dost obecně, že to i ty informace nějaký dost lidem pomůžou, třeba jak začít s tím PvPčkem a tak podobně. A zkrátka nevím, chcete ještě něco říct takhle nakonec? Bojujte proti koroně a Babišovi a užijte si dovolený a homofisu. Demonetizováno, sakra. Ne, tak to prostě asi tak, no, jako teď asi momentálně už asi není moc co říct k tomu, takže ještě jednou děkuju vám tady moc v chatu za otázky i že jste tady s náma byli. A doufejme, že v Shadowlands tato PPčku bude lepší asi, to se asi můžeme tady všichni shodnout. A že ta scéna kolem toho trošku rozjede. Taky z toho důvodu, taky jsem rád, že právě, že tady kluci souhlasili právě se mnou, aby se o tom trošku pohovořili, protože ta scéna opravdu je taková už teď horší, no. Takže se mějte krásně a podívám se ještě koho hostnout. Nebo máte někoho, máte ještě někoho, koho bych měl zahostovat? Počkej, podívám se ti. Někoho konkrétního? Třeba i mezinárodně? Já asi nemám nikoho. Jako já tady akorát vidím na československý scéně akorát nějakýho Noumeka, jak tady jede večerní ten je PvP. Ten je v pohodě? Ten je v pohodě. OK, tak asi mu uděláme radost. Má tam teď 5 diváků, tak mu to trošku znásobíme. To je hodný člověk. Jo, výborně. Tak mu tam hlavně nedějte bordel. Zase až jsi tak velký. Jo, tento kanál je učen pouze pro dospělé, výborně. Takže to tam nemůžu. Ale tak, takže bych už pro všechny končil, mějte se tady krásně všichni a zatím teda čus.